Namaste, vítajte všetci na Satsangu dnes. Vítajte každý na Satsangu. Vítajte aj všetci tí priatelia, ktorí sa k nám pripájajú z rôznych častí sveta, aby s nami mohli dnes byť na tomto posledný deň Satsangov v Indii, na jednom z najúžasnejších miest v Rishikeshi. Ďakujem. Veľmi dobré.
Pre mňa dnes toto bola sezóna transcendencie. Ty sme rozpoznávali to, čím ste, čím sme. A toto rozpoznanie je najdôležitejšie, pretože kým zostávame verní a identifikovaní s osobnosťou, nebudeme úplne slobodní od vplyvu psychologickej mysle a ega. To je dôležité, aby to bolo jasné v mysli aj v srdci každého. Vy nie ste ego. A predsa sa zdá, akoby egoická identita, to, čo inak nazývam osobnosťou, sa zdá, že je ten najznámejší a najstabilnejší stav. Dokonca sa zdá, že je prirodzený, až kým neodhalíme svoje hlbšiu korene, hlbšiu podstatu ako vedomie samotné a naša schopnosť vnímať všetky veci. A seba, tak ako sme naozaj, je nepoškvrniteľná. Kým toto neobjavíte, stále budete cítiť vlny, turbulencie, tsunami mysle. Malo to tak byť, aby sme ochutnali stav podmieňovania, ega, oddelenosti a to, čo nám to môže ponúknuť. Nejaký pocit autonómnosti, súkromia, špeciálnosti, ochutnať aj pocit izolácie, oddelenosti, ochutnať, aké to je uspieť a zlyhať v živote a ochutnať smrť, aké to je ja a iný, oddelenosť, dokonca aj od Boha. Aby sme to ochutnali a zažili. Ešte viac by sme sa identifikovali s týmto stavom a kým sme v tomto stave snovom, zabudneme na svoju skutočnú podstatu. Takto to bolo od samotného začiatku prejavovania sa duality. Ale nie je to zapečatená dohoda, je to iba sen. Je to sen. A keď vďaka milosti začneme rozpoznávať svoje hlbšie ja, že nie sme iba osobou a že osoba je vymyslená, psychologicky, emocionálne skonštruovaná a že hlbšia pravda o našom sebe, ja, je čistá prítomnosť. Pocit osoby alebo osobnosti je forma alebo mód vedomia, ale je veľmi obmedzený a má sklon cítiť sa neisto, túžiť, pripútavať sa, pýchy, strach, ašpirácia, odlišovanie, výnimočnosť. A všetko toto môžeme vymenovať oveľa viac. Poznáme to. A na nejaký čas sa budeme pohybovať takýmito obdobiami v tomto obmedzenom stave. Čo je to, čo nás núti a prináša nás k hlbšiemu porozumeniu, k hlbšiemu vnímaniu, prostredníctvom ktorého spoznáme, že nie sme iba
uzatvorení v scenároch ega, že nie sme v pasci bubliny akékoľvek identity, ale že to je fenomén, jav, ktorý je videný celé veky, ktoré nikdy neboli vekom v ľudskom kráľovstve a zažívaní. Boli tu svetci a prorokovia rôznych rás a krajín, ktorí prišli, aby poukázali na večnú pravdu, ktorá je podstatou našej samotnej existencie. A počas trvania ľudského zažívania na tejto planéte toľky prišli k tomuto rozpoznaniu našej bezčasovej podstaty a boli oslobodení od draka strachu a od vplyvov nižších síl a demonických energií a vrátili sa naspäť do svojho skutočného stavu. Toto nie je poézia. A synopsis of our existence on this planet. Synopsa našej existencie na tejto planéte. And now, a teraz, because so uncountable numbers of nespočítateľné množstvo bytostí na tejto planéte sa prebudilo a museli tu nechať svoje tela. Kam odišli? And now, a teraz je náš čas. My sme v súčasnosti na tejto planéte. Sme živou vlnou ľudského zažívania. Je náš čas, naša šanca nájsť a odhaliť našu bezčasovú večnú podstatu a oslobodiť sa zo psychologickej hypnózy, ktorá nás drží v tomto veľmi obmedzenom stave, svete osobnosti a znovu získať, obnoviť rozpoznanie našej večnej podstaty, našej jednoty, našej harmónie, jednoty s najvyšším bytím tohto vesmíru a byť slobodný a šťastný. Ale zdá sa, že sa objavujú nespočítateľné prekážky v rámci tejto hry. Ja to nazývam divadlom vedomia. A toto divadlo je fungovaním vnímania prostredníctvom zmyslov, mysle, spomienok, schopnosti plánovať, predstavovať si. A sila rozlišovať nám pomáha rozlišiť medzi skutočným predstavami, fantáziami a pravdou. A prostredníctvom tejto schopnosti rozlišovať prichádzame k jasnému rozpoznaniu našej bezčasovej podstaty. Nemajte podstatu, že neviem, či dokážem urobiť všetky tieto veci. Nie je to žiadna činnosť. Nie je to možno nekonanie, ale dokonca ani toto nie je. Pretože pracujete s milosťou. Bez milosti je všetko márne. Milosť je ďalšie meno pre pravdu. Je to ďalší výraz pre vyjadrenie božskej lásky, toho, čím naozaj sme. Túto sezónu som nestrávil veľa času tým, že som rozprával príbehy a vtipy a všetky tieto veci. Mal som pocit, že som zažíval a že som v spoločnosti najvyššieho vedomia, že sangy rastú vo vedomí. Ustalujú sa a schopnosť rastie počuť a absorbovať a stráviť tie jednoduché nasmerovania priame, ktoré vyčistia vírus nevedomosti a arogancie. To som zažil a zažívam. Samozrejme sú bytosti v rôznych štádiách duchovnej zrelosti alebo vývoja, môžeme povedať.
A nikto z nich nie je mimo tohto rámca. Bolo napísané, že nevnímam, že existujú nejaké beznádejné prípady. To nie je v mojom vnímaní. V svätých textoch sa píše, nie je to vďaka našej egoickému zameraniu a aroganciu, že môžeme nájsť a objaviť túto pravdu. Samotná arogancia to zdanlivo zakrýva, to intuitívne rozpoznanie toho, že sme bezčasoví. Ale mám pocit, že v týchto satsangoch nám napriek veciam, ktoré prišli, aby otriasli tento strom, nestratili sme silu, aby sme rozpoznali jednoduché nasmerovanie, aby ste videli, že ste v samotnom srdci toho nasmerovania, že to ukazuje na vás. Aby ste sa oslobodili od pripútanosti, ktoré nám dávajú pocit, že sme spútaní časom alebo telom, že sme pripútaní k činnosti. Ja som nepodporoval žiadne myšlienky, ktoré by vás uväznili v obmedzenom stave ega, ale neustále ukazujem na vašu schopnosť pozorovať. A týmto pozorovaním prichádzate k tomu, že rozpoznávate svoje pravé miesto, ako to vedomie, ktoré je toho svedkom. A to nie je iba o svedkovi. Je to jednoducho o bytí. A to bytie nie je ani sloveso. Nie je to činnosť. Človek v skutočnosti príde k tomu, že uvidí, že aj to svedectvo samotné je videné, že to pozorovanie nie je nejaká námaha, ale je to funkcia živých bytostí. Nemusíme sa identifikovať, stotožňovať s tým, že ja som pozorovateľ, ako keby to bola nejaká práca. Je to iba príležitosť, pozeranie sa do zrkadla Boha. Počas krátkej doby, ktorý máme čas, chcem pogratulovať všetkým k vám, že ste vydržali na tom. Niektorí sú tu od samotného začiatku, ale ak ste tu aj iba na dnes, je to na niečo dobré. Tí z vás, ktorí prišli a strávili čas, viem, že niektorí museli urobiť obete, majú prácu a rodiny a museli niekoho požiadať, aby sa na nejaký čas postaral o dieťa, aby som mohla prísť a dal si tento dar sebe, stráviť nejaký čas a preskúmať svoje vlastné ja. A milosť ponúkla na toto miesto. Všade, kde je skutočná túžba nájsť pravdu, ste podporovaní. Máte vietor v chrbte. Pretože to je tá najvyššia voľba, ktorú ste urobili, čo je možné v ľudskom prejave vedomia. A vy ste tu. A hoci prišli sily, aby vás otestovali, aby odvrátili vašu pozornosť. Využite to na posilnenie vášho satsangu. Začlente ich. A prídu ďalšie sily z každej oblasti života, aby vás testovali. Pretože musíme byť skúšaní. Nie preto, aby ste zlyhali, ale aby ste ochutnali, aké to je prekonať to. Musíme to prekonať. Musíme výrazť nad tie mraky ega. Aby sme stali v sláve a svetle pravdy. Niektorí hovoria, že Guruji, ja to nedokážem sám urobiť, urob to za mňa. Nie, ja to urobím s tebou, ale nie pre teba. Nestačí byť lenivý a hovoriť, ja to nedokážem. Toto nie je tá cesta. Môžete mať pocit, že ste slabí a že potrebujete pomoc. Pomoc tu je, ale nevzdávajte sa. Nie, dáte niekomu svoj banán a poviete, môžeš mi ho olúpať, môžeš ho za mňa požuť. Mám to za teba aj prehltnúť? Mám za teba aj benefitovať z toho?
Raz vám povedal, že Boh vám dáva chleba. Nežiadajte si toasty, urobte si. Včera tu bola pieseň, že život je kirtan. To znamená, že niekto volá a niekto odpovedá. Niečo je ponúkané a ty si musíš vyvinúť tú vnímavosť a byť priťahovaný k pravde a odpovedať na to. A tento valčík, toto tango, stáva našim rastom. Vyvíjame sa na miesto, kde sú naše mysle dostatočne čisté na to, aby priamo vstrebávali. Tieto satsangy sú veľmi priame a ukazujú priamo za každým. Keď je niečo v nás, čo nás neustále vracia späť do režimu starej identity, potom poviem, ale zostaňte na mieste toho svetka. Nie je to také ťažké. A potom odpovie mysel, dobre, ja to vyskúšam, ale vy nie ste tá mysel, ktorá to chce skúšať. Vy už ste tu, museli ste cestovať z nejakého miesta osobnej identity, aby ste boli svedkom. Cestovali ste tam? Nie, vy tak ste. Ale to je tu tiež. Táto schopnosť je tu. A keď začnete potvrdzovať svoje skutočné miesto ako svedok toho, čo sa deje prostredníctvom zmyslov, času, spomienok, keď si vyberiete pozrieť sa a odhaliť, že vo vás je priestor, odkiaľ sa môžete pozerať bez toho, aby ste boli energeticky zapojení alebo stotožnení s vecami, ktoré vidíte, objavujete väčšie pole, rast vo vedomí, veľký pocit pokoja a radosti. A keď to objavíte, niečo sa začne konečne ďakovať. Ďakujem, že si ma zachránil z klaustrofóbie osobnosti. Začnete nachádzať miesto. Hovorím vám niečo čudné? Potom ste prišli na toto nádherné miesto vo vás, ktoré ste nevytvorili. Nevytvorili ste ho, iba ste ho odhalili. A tým, že ho odhalujete, váš život sa začína rozširovať a stáva sa nádhernejším a jednoduchším, intuitívnejším, spontánnejším, šťastnejším, svetlejším, ľahším. Viac dávate, ste súcitnejší, máte menej strachu a ste šťastní. A niečo hovorí. Akokoľvek je to nádherné, dobre ste to urobili. V určitom zmysle ste prekročili z tmy do svetla, ale nezaspíte tu. Dokonca aj toto nádherné, tento nádherný stav z prítomnosti, to samotné, keď sa pýtate, je to tiež vnímateľné? Alebo not. Neponáhľajte sa. Na túto otázku nie je každý pripravený. Niektorí budú mať pocit, nie, ja som sem iba prišiel, nechaj ma chvíľku, tak chcem si to užiť. Nikoho neťahám. Ale pre tých, ktorých srdciach tieto slova a toto vedenie a nasmerovanie rezonuje a môžete sa s tým nadviazať spojenie, že áno, aj toto je videné. A opýtate sa, ak aj tento nádherný stav, tento nektár života je vnímateľný, kto ste, čím ste a kde ste. A nepoužívajte myseľ. Čisté videnie. Nie telesné videnie, ale videnie hlbšej intuície odhalí čo? Že v tom konečnom videní, konečnej analýze, v tom konečnom nazeraní, čo nájdete? Nejaký predmet? Objekt? Subjekt? To, čo je nájdené a to, čo nachádza, je jedno.
A predsa, vďaka tomu, že máme zvyk a nejaké podmieňovanie, bude nejaká oscilácia medzi vstupovaním naspäť do energie mysle a naspäť k energii svetka, pozorovania. A predsa je to tu, čo sa nemení. Čo nikdy nebude väčšie alebo menšie, proste to je. Ak máte pocit, že prišiel som na toto miesto a nemôžem tu zostať, aj to už je skvelé, pretože z miesta, ktorého môžete pozorovať svet, bez toho, aby ste sa stávali pripútaným k nemu, ste k nemu menej pripútaní, tak potom postupne tá pripútanosť tých konceptov a myšlienok sa začne uvoľňovať. A nakoniec zostane iba čisté svedectvo. A tá radosť nie je z toho, že som našiel toto alebo tamto. Ale tá radosť vyžaruje z toho samotného zdroja. Ten pokoj, ktorý nastáva, je váš vlastný parfém. A určitým spôsobom prestanete byť ten, kto tú radosť si užíva. Nie je tu žiadna pripútanosť. Je to radosť ja. Mám pocit, že ak aspoň toto samotné je schopný uchopiť, je to úžasné. Vynikajúco. Naďalej zostávajte a potvrdzujte si. Rozpoznanie tej svedčiacej prítomnosti nie je to miesto to miesto, odkiaľ pozorujete miesto prítomnosti, zistíte, že stále je tu nejaký sklon vrácať sa k identite. A ten svedok má moc to rozpoznať a odhaliť, že to je iba pocit, že to nie je pravda. Objaví sa identita osobná, ale ten svedok je schopný potvrdiť, že to nie je fakt o mne, že to je výmysel. A takto tým, že uplatňujete svoju schopnosť, silu, tak robíte exorcizmus toho neskutočného. Môžete to počuť? Dokážete to počuť? Je to niečo, čomu musíte veriť, alebo si to predstavovať? Nie. Ak sa toto stane vo vašom pochopení nejaké bezpečnejšie, nie je to vytvorené, ale odhalené, tak váš život bude nádherný. Ale neurobte tú chybu, že poviete, už som to urobil, ďakujem pekne, som na vrchole sveta. Nehodnoťte. A príliš nehovorte o tom. Radšej o tom nehovorte vôbec. Nech sa vaša pozornosť ukotví vnútri. Samozrejme, akákoľvek činnosť, ktorú potrebujete vo svete urobiť, bude čoraz viac prečistená, menej lepkavá, pretože nie je žiadna potreba osobne sa stotožňovať s niečím, čo nádherne plynie. Vo skutočnosti, čím menej sa osobne stotožňujete, tým je to čistejšie a nádhernejšie. Zistíte to. Som si istý, že mnohí ste to už našli. Čím menej pristupujete k životu osobne, tým je nádhernejší a harmonickejší. Nemáme pocit, že ho musíme odtláčať, pretože ste s ním jedno. A v tom istom čase, kvôli tomu hlbšiemu odhaleniu, zistíte, že nejakým spôsobom vás nemôže pokoriť, ovládnuť žiaden pohyb. So again, this is thing I'm going to make just this one little bit to firm up your understanding. Chcem vaše pochopenie trošku upevniť, že hoci máte pocit, že ja som tiež v živote, ale nie ako ego.
pozorovateľ, milosť sa o život stará. Budete mať pocit, že život sa stará o život, nie je osoba. Nechajte osobu, straťte ju, prekonajte ju a všetko príde k harmonii. A to hlbšie odhalenie toho nemeniaceho sa ja, to sa nikdy nezmení. Všetko ostatné sa pohne. Aj to miesto, z ktorého sa pozeráte, sa môže zmeniť. Ale všetko, čo vidíte z toho, čo sa nehýbe, čo je nemenné, čo je dokonalé, úplné, nepovažujte to za osobné odhalenie. A nie je to triumf osoby. Je to triumf nad osobou. Nie je tu žiadna sloboda pre osobu, je tu sloboda od osoby. Ak máte silné stotožňovanie sa s osobnosťou, je tu aj iná možnosť, rieka evolúcie, kde robíme, čo môžeme. Snažíme sa zaobchádzať s inými s rešpektom, svojou rodinou, čítame posvetné texty, rastiete s rodičmi a s ľuďmi, za ktorých ste vďační. Človek si tak čistí ego a stáva sa vnímavejším, aby mohol stráviť pravdu priamejšie. Ale v tom najčistejšom z čistých tam nemôže sídliť ego. Považujeme ego za veľkú vec. Je to veľká vec, ak k tomu veríte, ak ste k tomu pripútaní alebo závislí na ňom. Ale keď spoznáte svoje skutočné ja, tak ego nie je nič. V skutočnosti ani neexistuje. Môže sa zdať, že je to veľmi silné vyhlásenie, že ego neexistuje, keď niekedy máte pocit, že len to existuje. Ale z perspektívy hlbšieho videnia, kde nemôže žiť. Na mieste, kde to pozorujete, tam môže byť ešte niečo jemné, ale v čistom vedomí tam neexistuje. Neexistuje. Bude to ako ryba, ktorá žije v nebi. Tam nemôže existovať dokonca ani lietajúca ryba. Na tom hlbšom mieste, a nie pokiaľ ide o hĺbku merateľnú, ale hĺbku jemnosti, čistá esencia, ktorú budete ďalej vďaka pozorovaním a potvrdzovaním, že ten svedok nemá žiadny obsah, nepotrebuje histórie, nepotrebuje ašpirácie. Sídli vo vnútri svojej vlastnej radosti, nádhery. Hlbšie než tento svedok je absolútne vedomie. Nemôže vám dať nejaké miery, že toto je tu a toto je tam. Niekedy robím také ilustrácie, napríklad ako ten prvý a druhý vták. Je to na nejaký čas nápomocné zisťovať, že odkiaľ vaše ja funguje. A do tej miery je to užitočné. Ale príde čas, kedy nebudete potrebovať ani tieto metafory, tieto ilustrácie. Preto teraz mám pocit, že som šťastný, cítim sa dobre. Že sme sa spolu zišli, že sa môžeme pozerať spoločne. Môžeme cítiť tie turbulencie z tej časti nášho ja, ktoré inklinuje prirodzene k tomu, že je osobné. Ako ukazujem, je v našom ja, v našom vnútri taká sila, v našom dynamickom byti, ktorá pracuje na tom, aby udržala vašu pozornosť na osobných veciach, na vašom tele, živote, situáciách, okolnostiach. A ak nedáme pozor, tak celý život môžete stráviť v tomto plitkom rybníku osobnosti, osobnej existencie. A predsa vo vás je ešte aj iná sila, tá sila svetla, ktorá sa viac a viac vyvíja do vedomia. A vždy, keď sa pozriete a overíte si svoje pravé miesto, je to ako keby ste urobili ďalší krok smerom hore. A na každom kroku je určitá rovina vyššieho fungovania vedomia.
A keď sa vyvíjate prostredstvom svojho videnia, tak zistíte, že ste sa dostali do ďalšieho štádia, na ďalšiu rovinu, ktorá je vyššia, ako tá bola predtým. Teraz používam ilustráciu, ale nič také tam nie je. Rozumiete mi? Tieto úrovne, tam sú nižšie sily. Tie sa vám vzdialujú. Už na vás nemôžu mať taký vplyv a nemôžu vás takým spôsobom ovplyvňovať. Je to ako pes, ktorý šteká na lietajúceho vtáka. Keď sa vyvíjate do, tak povediac, vedomia do vyšších stavov vedomia, oslobodených osobnej identity, tak ste to prekonali. Je to z tohto stavu, z ktorého Ježiš povedal, verte mi, verte vo mňa, verte v Boha, verte aj vo mňa, pretože ja som prekonal svet. O akom svete hovorí? So všetkými jeho skúškami a schémami a jemnosťami a podvodmi. Nie je tu žiadne podvádzanie, že sa necháte podviesť. Neexistuje žiadne rozptýľovanie, iba sa nechávame rozptýliť. My vlastne potrebujeme túto hru, potrebujeme zažiť ten pocit zlyhania a pocit úspechu. Ale postupne aj to prekonáte. Iba tým, že sa pozeráte, tak ako som vám povedal. A nespájajte sa s ničím konkrétnym, čo vidíte. To neznamená, že všetko, čo sa objaví v mysli, že je zlé a treba to zahodiť. Vôbec nie. Prichádza do mysle veľa nádherných vecí, praktické fungovanie, praktické aplikovanie svojej energie, ktoré nezanecháva žiadny zápach vo vedomí. A keď stotožňujete svoje bytie s psychologickou myslou, potom prichádzajú problémy. Rozmýšľam, či je to jasné. Iba prechádzam tým, čo sme posledných pár dní, týždňov robili, ako sme sa pozerali. A všetko to musí kulminovať do nejakého porozumenia, ktoré sa pokúšam najjednoduchším spôsobom vyjadriť slovami. Ale nemusíte si pamätať tie slova vo vašom tichu. Vy sa teraz neučíte, iba spoznávate. Rozumiete mi? Nie sme v triede už viac. Všetko je ako prenos a videnie a bytie. Nie sme v stave, že by sme sa niečo stávali, ale skôr registrujeme svoje bytie. To bytie, ktoré sa rozpúšťa v pravde. Môžu tu byť aj aspekty mysle, ale bytie je ticho. Na chvíľku zastavím, aby som rýchlo, aby sme nešli hneď k otázkam. Nepanikárte. Viem, že je to posledný deň. Niektorí ľudia panikária chcú položiť otázku. A potom, keď sa položia dnes otázky, a sú o tom, že moja mačka je chorá a o niečom podobnom, tak vravím nie na dnes. Dnes iba potvrdzujeme, dokončujeme. Nie je nič zlé na tom, že sa pýtate na to, že vaša mačka je chorá, či ju môžem požehnať. Ale niekedy niečo ide do osobných príbehov a ja vravím nie teraz, nie. A predstavy o niečom inom. Dnes to nebudeme robiť. Ak máte dnes niečo, čo chcete so mňou zdieľať, nedajte svoju ruku hore, pretože chcete, aby som vás vybral, alebo si myslíte, že musím ťa vidieť osobne, aby ste sa oslobodili. To je mysel. Ak si poviete, že ak si nevybral moju mysel, znovu som zmeškal príležitosť. To je mysel.
Môžem ťa nikdy, ťa nemusím vidieť, môžeš byť na druhej strane tejto kamery a budeš slobodný. Nechcem, aby ste si to mysleli. Je to nádherné byť tu v Rishikeshi. Niekto hovorí, že pozerám online, ale byť tu fyzicky je lepšie. Áno, je to dobré, ale to nie je o tej fyzickej prítomnosti. Ale to je o spojení v srdci, o tom vnímaní, ktoré sa deje vnútri. A ak by som nemal pocit, že internet by tomu mohol slúžiť, pretože ja nie som veľmi technický typ, a videl som silu toho. Videl som aj zlé veci, ktoré to prináša, ale videl som aj tú nádheru. Pred mnohými rokmi som bol v Tirnava a niekto mi povedal, že Moji, vieš, existuje YouTube? Že nie. Čo je to za trúba? Som sa opýtal. A oni vravia, nie, to je na internete. A veľa učiteľ to využíva a zdieľajú svoje satsangy na internete. A ja som povedal, že to ani nie. Trošku som to odmietol, akože ďalšia mikrovlnka, nechcem. Potom sme to pred pár rokmi vyskúšali, keď som bol v Spojených štátoch a urobili sme prvé YouTube video. A potom som dostal list od človeka, ktorý mi napísal a povedal, som chorý a zomieram a nemôžem odísť zo svojej miestnosti v nemocnici. A chcem ti poďakovať, lebo si vošiel do tejto miestnosti a ukázal mi slobodu. Of knowing that this is possible. Maybe I would never see this person in a physical way. But grace had moved through that medium and had reached their heart. Tohoto média dotkla jeho srdce a našel svobodu. A tento muž umřel, odešel z této úrovně existence, ale samo o sobě to není tak smutné. Samo o sobě tam to není smutné. Je to přirozená věc. On nešel do nějakého nižšího místa. A my, kteří jsme k tomuto němu připoutaní, tak cítíme smutek. I to je součástí hry existence a je to v pořádku. Ale tato věc, to byl začátek toho, když jsme si řekli, že můžeme použít toto médium pro to, aby jsme sdíleli to, co tu sdílíme. Takže pro ty z vás, kteří se díváte přes internet nyní, online, říkám, výborně, pokud jste opravdu na palubě, a jste tu proto, abyste se osvobodili, abyste prozřeli, můžete to použít. Je tu spousta skvělých učitelů na světě. Pokud se vám nelíbí to, co dělám já, tak možná, že vám bude rezonovat nějaký jiný učitel víc. Já se nesnažím získávat nové členy. Takže pokud to mluví k vám, tak to následujte. Ale ne, pokud to rezonuje ve vašem srdci a je to pro vás aplikovatelné, tak to aplikujte dnes. A spousta z vás to tak už i dělá. Takže je to prostě takto. Jsem velice šťastný dnešního dne, že můžu říct, dnešní den, který je posledním dnem oficiálních satsangů v Indii, že můžu s vámi sedět a se s vámi bavit a že tady nejsou stovky rukou, které se zvedají. Pokud říkám, dveře se zavírají, jste vevnitř nebo venku? Já cítím, že jste všichni vevnitř. Pokud máte dojem, že jste venku, tak je to váš pan mysl. Říkal jsem vám, co říkal Rumi. Rumi říkal, klepají se na dveře, dveře se otevírají. Já jsem klepal zevnitř. Co to znamená? My jsme to, co je vevnitř a sníme o tom, že jsme venku. Odkud se tento sen objevuje? Vychází z mysli a děje se skrze osobní identitu. A toto je hra existence. Že prostě přijdete, v určitém bodě vás to, co tady se bavíme, nezajímalo, ale teď vás to zajímá. Je to prostě to načasování, něco vás přivolalo. Podívejte se. A není zde žádná garance, že dnes vám to dojde a že tyto satsangy vám ukážou pravdu. A v tomto krátkém
v tomto krátkém čase jsem prostě se snažil jenom předat opravdu to základní pochopení. A potom je potřeba tomu dát nějaký čas a neustále vracet tu pozornost zpátky do srdce a nechat ji tam stabilizovat, protože po nějakou dobu se bude zdát, že mysl se takto houpe ze strany na stranu a bude se vám zdát, že to musíte chytit lasem, ale postupem uvidíte, že čím méně pozornosti budete dávat té psychologické identitě a čím víc pozornosti budete dávat do srdce, tím víc to všechno vyřeší samo od sebe. A zjistíte, že ta ego ani neexistuje. Uvidíte, že svět ani neexistuje tak, jak si ho vaše mysl nebo vaše osoba představuje, nebo jak jej projektuje. Toto je to velice zásadní ukazatel. Pokud budete dávat pozornost tomu místu ve vás, odkud se dívání a poslouchání odehrává bez úsilí, a zjistíte, že to je to prostě ta schopnost, kapacita vědět a pozorovat bez nějakého těžkého studování, že to je prostě jenom ta úžasnost toho vědomí, tak jak prostě je. A tak, jak prostě jste, čím víc tomuto budete dávat pozornost tomuto místu, i když ze zvyku se bude zdát, že ta pozornost neustále bude chtít utíkat, ale postupně objevíte krásu a nádheru svého klidu, ticha a radosti. A ta přitažlivost pro to jít pryč s tou myslí zeslábne a jednoho dne již nebude. Nepřisuzujte tu rozlišnost života mysli. Mysl to nevytvořila. Mysl sama je vytvořena v tom stejném zdroji, tak jako svět. Všechno se to objevuje ze stejného zdroje, ze stejného vědomí. A aktivity života nejsou v konfliktu s čistým vědomím. Ty aktivity jsou pouhým vyjádřením tohoto vědomí. A vědomí a ta životní síla je podporují. A my se musíme probudit z toho spánku ega, z toho spánku osoby. To je vše, co se musí stát, proto, aby byl váš život něco, čemu bych řekl, aby se stal důkazem pravdy. Probudit se z podmiňování ega a z identity ega a váš život se stane důkazem pravdy. Důkazem, že Bůh existuje. Takže děkuji vám. Ty. Neotáčej se. Jo, pojď ty. Ano. Namaste, Mooji. Následuji tě již po několik let a jsem velice vděčná i za ty drobné krůčky, které dělám, stejně tak jako ostatní lidé, co jsou zde jistě. Musím říct, že se neučím velice rychle. Myslím, že ten první rok jsem bojovala i s tím slovem vědomí. Děli s nějaký malý kroky. Jsem velice vděčná i za ty drobné věci, jako třeba jakože třeba nějaké vysvětlení z Bible, kdy Bůh říká, já jsem to, I am that I am, já jsem to, co jsem. Je to i to, co ty nás učíš, já jsem, to jsem. Rád bych tě poprosil, abys vydala. Jedna dáma tady během Satsangu ti dala takový soupis těch citátů z Bible, nebo a tvých citátů, které... A myslím si, že by bylo úžasným dárkem, kdybyste mohli toto vydat a byl by to skvělý dárek pro nás všechny. Také bych chtěla potvrdit, že jakoby v úzovkách dělám tuhletu věc, nebo se snažím být tím pozorovatelem. Pro mě to bylo velký boj.
Ano, snažit se být pozorovatel, teď je to bude iritovat, snažit se být pozorovatelem, i to může být pozorováno. Ano, chci ti říct právě tohle. Já můžu potvrdit, že když já jsem tím pozorovatelem, život se opravdu stará sám o sebe. Opravdu je úžasný život. I ve skutečnosti, kdy se necítím velice svobodná, ale i to je vnímáno. I v tomto to pomáhá. Já myslím, že bych mohla cítit, že můžu cítit tuhletu prostornost, nebo myslím, že jednou se mi povedlo cítit tady tu prostornost, kterou zmiňuješ v jednom satsangu. A myslím, že jsi tam ani nebyl, a nebyl jsi to ani fyzicky přítomen. Bylo to odpoledne, když jsme se dívali odpoledne na video. A bylo to o muži, a jeho rodině. A ten muž meditoval po mnoho let. A bylo vidět, že si do tohoto místa, prostoru, toho muže přivedl. A já cítím, že v té chvíli to pro mě bylo také velice přirozené být tím pozorujícím v té chvíli. Nebylo tam tolik úsilí, prostě to z lehkostí. A mysl samozřejmě pořád mluvila, ale bylo to jakoby takový daleký vzdálený hlásek a byla to ta nejkrásnější možná věc, kterou by bylo možné žít. A skrze pozvání také někdy cítím, že se k tomu už jakoby blíží, nebo že už jsem tomu blízko, ale pak se vždycky z toho zase odejdu. A takže jsem tak nějak si říkala, jestli bys možná mohl, jestli bys nás mohl vzít do tohoto místa. Dobře, to místo, říkám si, kterým směrem bychom měli jít. Já vím, jsou to prostě slova. Některé věci tvoje mysl prostě nemá ráda. Možná nebo říkat, ne, nechoď tam tím směrem. Já vím, že řekneš tohle a tamto. Takže dalo by se říct, co se děje, nebo co se stalo. Mysl a nějaké fungování, které se odehrává, tak ti jako dovolila, dobře, můžeš jít těmito dveřmi, ale ne těmito. A tohle všechno je vymyšlený, tohle všechno jsou vytvořené představy a myšlenky v mysli. Ale my tak nějak cítíme, dobře, tohle je jediná možnost, kudy můžu jít, tohle je jediná cesta, kterou můžu jít, protože tomu uvěříme. A ty říkáš, někdy to funguje. A já se ptám, proč někdy a proč ne jindy? Ne, počkej, prosím ještě. Pozvání se zde hraje ráno, každý den, a je to každý den stejné, ale dnes ráno je to těžký, nejde to. A další ráno? Ale přitom ten záznam zvukový je stejný. Je dobrý, že to je zvukový záznam, protože to je stejný. Není to tak, že jednoho dne to změnili a ještě tam něco dodaného. Hele, poslouchej, mimochodem je to tak a tak. Ne, je to o tom, že ten, kdo poslouchá, nebo ten někdo, ta totožnost, jo, dneska je to fakt dobrý. A jinýho dne, ne, já to nechápu, nefunguje to. Ale invitation, to pozvání je každý den to stejné, ale to chování se té mysli je vždy jiné. A to je ta variabilita, to je to, to je ta proměna. A pozornost jde za tím, co je proměnné a stotožňuje se s tím. Že invitation, pozvání tě navádí pouze k tomu jedinému místu, které je opravdu stálé a pravdivé v tobě. A ono to jen jakoby ukazuje, že tvůj mír nikam nezmizel, on nikam neodešel. Ten neuvěřitelný, nekonečný prostor nikam neodsunul, protože přišla mysl. A to nekonečné já, ta nekonečná pravda a podstata prostě se musela odejít stranou, protože přichází důležitý pan mysl. Ne, všechno je to pořád tady. A postupně i prožiješ a někdy, že i v momentech těch velkých turbulencí se tyto velké turbulence a tsunami odehrávají v prostoru toho nadčasového prostoru. Takže ten třesoucí se strom je také se třese
v tichu a v klidu. Je to možný? Ano. A mysl ti řekne, že jsi něco ztratil. A protože máme zvyk té mysli věřit, tak v skutečnosti věříš tomu, že se to tak stalo. Ty to vlastně vyvěříš v realitu, že se to tak stalo, že jsi to ztratila. A já říkám, svět není tím, čím si myslíte, že je. Svět není to, co si myslíte, že je. Svět se stane tím, co si myslíte, že je. Tak jak si myslíte, tak jak věříte, tak i manifestujete. Co se teď s tebou děje? Řekni mi to, prosím. Nějaký problém? Ne, řekni mi. Co se teď děje s tebou? Nic. Ale ten tvůj jazyk je teď tak výřečný, já ti teda povídám. Co se teď děje? Můžu se na něco zeptat? Je to ten poslední satsang. Můžeš nás tam všechny vzít společně? Kam? Do toho místa, kterým jsme. Bez mysli. Někomu jsem říkal, sedíme tady a někdo přijde a řekne, Mooji, ano, mohli bys mi prosím říct, jak se dostat do Sri Tachinanda ashramu? A ty jsi tady? Ano, já to chápu, intelektuálně to chápu. Ale já bych chtěl ten prožitek. A já si říkám, prožitek. A teď tady seš. Jo, já vím, už jsem to spoustukrát slyšel, že jsi to říkal, ale já to prostě neprožívám. A já říkám, dobře, řeknu ti, co udělat. Běž ven z brány, vidí ven branou a uvidíš rikšu. A řekni tomu řidiči, řekni tomu rikšovi, ať tě zavede do Tapovanu. A pak, když dojedeš do Tapovanu, tak přejdi ulici a tam zavolej dalšího rikšáka nebo další rikšu a řekni tomu řidičovi, prosím tě, vezmi mě tam, kde má Mooji satsangy. Takže tam nastup. Je to docela podobná cesta, budeš podobnou cestou. A seď. Ono se to bude pěkně klepat. A když přijdeš k bráně, tak do ní vstup. A pak projdi a nalevo a tam je ta hala, kde se to děje. Ale takhle to celý prostě je. Každý den. To pozvání je prostě každý den jenom zrcadlem a to ti nemůže tvůj obličej dát. Ono to zvládne ho jenom odrazit a ukázat. A to stejný dělá pozvání. Vy jste prostě tady. Mysl říká, že jste tady fyzicky. A není to jenom o tom, co říká mysl. Ale vy pochopíte, že já jsem tu a můžu vidět i to, že to, co ta mysl říká. Já jsem zde byl už předtím, než se to vůbec ta mysl a ten hlas objevil. Takže co se potom stane je, že tvoja mysl chce prožitek. Poslouchej, tohle je pravda. A mysl chce prožitek. A každý prožitek má začátek a konec. Takže ty něco prožiješ. Já vás znovu budu navádat. A teď vás tím budu navádět. A teď je tu nic. Děkuji, Mooji. Prožívám nic. A co máme dnes na oběd? Což je v pořádku samozřejmě mimochodem. Prostě půjdete ven a s někým si posedíte a on řekl, jo, viděl jsem, že jsi tam dneska meditoval, ale jo, dneska to bylo tak dobrý vidění. Takhle to prostě je, protože mysl z toho udělá prožitek z toho vidění. Ale ty jsi tím, kdo prožívá to prožívání. Ten, který se nikam nepohnul. To, co jsi objevila nebo objevíš, jsi ty sama. A to, co se snažíš objevit teď,
je představa sebe sama, která se snaží zopakovat ten prožitek toho, když se vidíš ve vědomí. A to všechno se děje v tom vědomí a v té podstatě. Ale něco řekne, já vím, že tohle zase řekneš, ale já bych chtěla znova zažít ten prožitek. Ty chceš znova zažít ten zážitek. Ale je to čisté vědomí, který si říká, jo, dneska jsem to fakt pochopila. Ne, ty jsi tím. Řekni mi, co teď vidíš. Ne, řekni mi, co se teď děje. Já nepřemýšlím, já jenom, jak jsem řekl na začátku, jsem velice vděčná za jakýkoliv krůček, který... Dobře, tohle je minulost. A teď? Řekni něco, co už neuplynulo. To, co jsi říkal předtím, může pryč. Říkal jsi na začátku to a to. Takže nebuď teď na začátku. Buď ještě možná před začátkem. A také po ukončení. Všechno je v pohodě. Jo, máš pravdu. To, co prožívám, má konec. A já nechci znovu mít nějakou úžasnou, blaženou zkušenost, prožitek, který skončí. Když jsi viděla tehdy ten konec toho prožitku, nebyla jsi tam ta, která to viděla? Skončila jsi ty? Byla ty si ukončena, když ten prožitek skončil? Ne, protože já jsem tou blaženou zkušeností. Já jsem tím pozorovatelem. Výborně. Řekni mi něco ještě o tom pozorujícím. Může vidět všechny různé věci, že? I dokonce i ty blažené zkušenosti. Ta, která přišla a odešla. A ten pozorovatel si toho všiml. Ten to viděl. Jaký typ prožitku zkušenosti je být tím pozorovatelem? Je to taková víc neutrální zkušenost. Vidí všechno, co se děje, všechny pocity tu jsou, strach tu je, hněv tu může být, všechno tu je, ale je to méně osobní. Něco vynecháváš. Je tu, všechno tu je po chvíli. Ano, prostě to plyne, proplouvá. A to, co si všímá a vidí, že tu je něco po nějakou dobu a všechno proplouvá, to samo proplouvá taky? Mizí to? Ne. Znamená to, že něco potřebuje to něco? Ten pozorující místo? Potřebuje to jiný prožitek? Ne. Děkuji. Požehnání tobě i všem ostatním. Děkuji. Okay. You were there before. Dobre, ty si tam bol predtým, môžeš prísť. Namaste, Guruji. Okay, you better come closer. Poď bližšie k mikrofónu radšej. Okay, say. Namaste, Guruji. Namaste, Guruji. There was a strong urge to come Mal som silné yesterday. nutkanie prísť včera a ešte je tu aj dnes. I've been following your pointings about 5 years. Nasledujem tvoje smerovanie asi 5 rokov. You still not reached? Stále si sa nedostal do There's cieľa. nowhere to reach. There's nowhere to reach. Nie je čo dosahovať. So no following anymore. Takže už nenasleduješ. Because you can follow in a circle, you know. Pretože to môžeš robiť aj do kruhu, vieš. For a couple. Okay, say. Povedz. So I'm going to share Chcem where I am zdieľať, right now, what's že been going through the last 5 years. kde som teraz, čo sa stalo za posledných 5 rokov. More and more, Viac a viac. everything feels like a Mi dream. všetko zdá byť ako sen. Like waking, dreaming, sleeping feels like a dream. Yes. But somebody's watching that dream. Aj to, že snívam, je sen. Sure it's A somebody niekto
sa na to pozerá. Si istý, že je to niekto? Možno je to nikto. Ja neviem, iba kontrolujem. No proste pozeráš sa na ten sen. Ale je tam niečo, čo to pozoruje a vie, je to nejaký sen. Zdá sa, ako keby to bol film, ale že už som ho predtým videl. Veľa vecí sa zmenilo, ale niečo zostáva rovnaké. Mám pocit, že sa nikam dostávame. Nikam. Pardon. Skutočnosti je to ako príbeh od Janaky, keď stretla Aštabaku. Môžem povedať ten príbeh? Krátku verziu, môžeš. Janaka sa jedného dňa zabudil a niekto klopal na dvere. Jeho generál klopal. Môj král útočia na nás. A pozbierali všetkých vojakov a bojovali a bol tam nepriateľ a prišiel druhý král a povedal Janaka, že ty si král ako ja ťa ušetrím. Ale musíš odísť, nemôžeš tu zostať. Janaka začal kráčať a hovorí. A na Facebooku na Facebooku dal správu, že sa cíti smutný. A ďalej kráčal. Prišiel na hranicu do iného kráľstva, videl veľa žebrákov a žobrali o jedlo a on bol taký hladný. Tak sa pridal do toho radu a dali mu trocha ryže na tanier, pozrel sa na ryžu a potom prišiel vták a buchol na tanier a tanier spadol na zem a on začal plakať, to je zlé. A potom všetko bolo preč a zobudil sa vo svojej miestnosti. To bol iba sen. Poznáš tento príbeh? Nie, nepoznám. Začal rozmýšľať. Bolo to skutočné, alebo toto je skutočné? A nemohol sa dostať z mysle. Je toto skutočné, alebo tam to bolo? A potom pritom prišli povinnosti a hej, môj král, vyplň tento formulár a zbláznil sa. Keď prišiel Aštavaka za kráľom a počul, že sa zbláznil, tak si povedal, že pôjdem pozrieť tohto kráľa. Čo sa deje s tebou, môj král? Toto je skutočné, alebo toto skutočné? Keď si porazil ten sen, tú bolesť, je tu teraz? A on povedal, nie je tu. Takže to nie je skutočné, nikdy sa to nestalo. A tvoje kráľovstvo, tvoja mocná armáda, tvoji generáli, kde sú teraz? Sú tu? A on povedal, nie sú tu. Tak to nie je skutočné. Janaka povedal, Bože, všetko je sen, všetko je ilúzia. A začal premýšľať o samovražde. A Aštavaka povedal, ale ty, ten, ktorý to prežil, tieto stavy, ten je tu? A on povedal, áno, som tu. Tak ty si ten skutočný. Všetko ostatné neexistuje. So this is your story. Takže to je tvoj príbeh teraz? We have to substitute Janaka for you. Musíme Janaka vymeniť za teba. Nothing to do, so just tell stories, enjoy life, party. Viac príbehov, užívanie života, party. Nie. Yeah, it feels good. It feels very good. Je to dobrý pocit. To je dobré. As the Hindus say, I love their say, they say saptike. Hindu hovoria saptike, to znamená všetko je v poriadku.
If it is more than a saying, ak je to viac ako iba to, čo sa hovorí, tak je to skvelé, lebo hovoríme veľa vecí. One love, jedna láska. No problem, bez problémov. Ale ak je to stále, tak potom je to skvelé. Ak je to iba na teraz. Mám rád, keď Francúzi hovoria, chceš kávu? Že na túto chvíľu som v poriadku. Všetko je na túto chvíľu. Je tu jeden Francúz. Všetko je iba na túto chvíľu. A nebudeš sa k tejto chvíli pripútavať. So it's good. If you say like this, je to v poriadku, ak to hovoríš, všetko je v poriadku. That can only come when it's true. It comes from maybe a statement from the heart. No matter, everything is good, even if it's bad. Ak je to príde zo srdca, nezáleží na tom, že či to je dobré alebo zlé, všetko je v poriadku. Nie je to tak? Áno. Pretože dobré a zlé existuje iba v mysli. Ak niečo prišlo a je to zlé, je to skôr o postoji, než o tom, čím tá vec je. Sorry. I transform it to something. Premenil som to na niečo. Okay. Yeah. Or don't have to transform it at all. Vôbec to nemusím transformovať, môžem to aj nechať. But the nature of one ale podstata toho, kto... Okay. So, yeah. Focus, Mooji. Yeah. Sústreď sa, Mooji. Sústreď sa. Sometimes it's difficult. Niekedy je to ťažké. Let me tell you something. Čo ti poviem? I don't have to focus on anything. Ja sa nemusím na nič sústrediť, OK? Okay. Actually, I come from Portugal. Ja som v skutočnosti z Portugalska. Not far from Sahaja. Nedaleko od Sahaja. A tam sa hovorí v tej oblasti Altejo. Tí ľudia sú známi tým, že nerobia nič, iba sedia pod stromom, sú veľmi pokojní a jednoduchí. My na juhu hovoríme, že keď ľudí v Altejo... A keď stvoril tých ľudí v tej oblasti, tak povedal, že nerobte nič. Je to stále rovnaké. My hovoríme Alentejo, nič sa tam nedieje. Preto to tak máme radi. Ďakujem. Ďakujem. Okay, you are coming, no? Acha. Thank you. Hello, Moojibaba. Namaste, Moojibaba. Nejdřív bych ti chtěl poděkovat za vše. Díky za to, že jsi součástí mého života. Už po nějakou dobu. Proč ne? Po všechen čas. Já si jen dám srandu. Já vím. Rád bych s tebou sdílel můj záměr, který jsem zde měl během tohoto Rishikeshi retreatu. Můj záměr. Tvůj co? Můj záměr. Já jsem cítil, že mým záměrem bylo se rozpustit nebo prostě vidím, že když se to děje, když se prostě v tom jakoby uvolním, když není to jakoby osvobození, je to jakoby, řekněme, jít hlouběji, stane se
to, že není ani žádné vědomí. Prostě je to jenom, není tam žádné osobní vědomí. Je tam nějaký svědek. Já vidím, že můžu vidět i různé posuzování toho svědka. Já spolu se svojí manželkou říkáme, že tam je ten prostřední svědek mezi osobou a že vidíme toho, kdo říká, jak by to mělo být a jak by to nemělo být. Že my jenom spočíváme v tom místě toho sledování, z toho pozorování, svědectví. A pak je tam ještě ten neosobní stav, něco, co není akcí, něco, co není činností, je to jako stav, něco, co cítím. Já cítím, že to je ta jednota toho všeho, že ti chci za toto poděkovat, za tento krásný strom. Je to stav, který není zlomený nebo roztříštěný? Ne, není to. Není to neroztříštěný stav. Můžu se do něj snadno ponořit, takže je tam dualita. A nech mě teď něco říct, prosím, protože jakkoliv nádherné se ti to může zdát, je tam nějaká roztříštěnost, je tam nějaký pocit, že já musím dělat něco a pak toho dosáhnu. Že to nemůže být tím ultimátním stavem, musí to být něco, co prostě fluktuje. Je tam nějaká křivka nahoru dolů. Takže někdy, říkáme někdy tam jsem, někdy, když tam opravdu jsem, vidím, že všechno je v pořádku, všechno je tak, jak to je, všechno je dokonalé. Kdy? Nebo respektive, když tam jsem. Co je větší? To já, které tam jde a podává o tom report, anebo to, co tam je? A je tam nějaký rozdíl? Jsme všichni na palubě s touhletou otázkou? Že Leo, na Satsangu. Který hlas je pravdivější? Ten, který říká, když jsem tam, v tom místě, tak můžu dosvědčit, že tady je všechno skvělý, všechno je dokonalý. Je to vždycky dokonalý. Ale taky to znamená, že když řeknu, když jsem tam, tak to taky znamená, když tam nejsem, tak co? Tak jsou ty věci jiné. Máme z nich jiný dojem. Co je pravdivější? Ten, který, když do tohoto místa přijdu a jsem stabilní a jsem svědkem tohoto místa, anebo to samotné místo, do kterého ten, kdo podává report, přijel a zase z něj odjel potom. Co je stabilnější? To je tím stavem bez stavu, nebo stavem za stavem. Je tu nějaký stav za stavem, stav bez stavu, který existuje jako nějaká taková doména nebo nějaký svět, který je prostě světem do té doby, než ty tam přijdeš a řekneš, tohle je skvělý. Na tohle musíš odpovědět dnes. Já neodjdu z Rishikeshi, než... Ne, to změním, tohle měním. Já změním to na to, že já už se sem nevrátím, pokud to dnes neodpovíte. Tohle pro mě dnes musíš potvrdit. Ten, který říká, když jsem tady, pak to není žádný problém. Všechno je skvělý, tak jak to je. Není tu žádná touha, žádná oddělenost, ale tohleto když. Já říkám, nedotýkej se toho když. Jedna věc. Jenom odeber to když. Já jsem zde. A není tu žádná fluktuace, žádný pohyb. Já jsem zde. Ne když. Já jsem zde. Není tu žádný pohyb. Já jsem zde jako co? Jako svědek toho, co se děje? Je ten svědek oddělený od toho, co tu je? Slouží jenom k tomu, aby se mohl komentovat? Aby ten návštěvník, který přichází, mohl komentovat? To, co říká, já jsem tady, já jsem to, které nemá žádnou identitu, nemá žádné pozadí, nemá žádnou
tramvajenku, aby mohl tam cestovat, nebo předplatné. Který je pravdivější, nebo co je ta pravda opravdu? Dokud budeme se udržovat tento smysl oddělení a budeme věříme tomuto já, protože opravdu tohle je v tom semínku toho vesmíru. Vždycky budete cítit v tom místě ten pocit já. Vždycky je tam to já jako to ego, anebo já jako ten svědek té identity. Když řeknu to, co říkala Ramana, já odstraní já a zároveň zůstane já. To znamená, já jsem to semínko vědomí, ta nejranější manifestace z toho absolutna, ta vibrace já jsem, kterou nazývám tím dynamickým vědomím, nebo tím vědomím semínka, tím semenným vědomím. Toto. Jenom toto může tak nějak svým způsobem, je toto samo o sobě viděno, nebo jede zpátky, nebo musí jet někam do absolutna. Něco bylo jednou identifikováno v tom personálním módu. Tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, tam to budu věřit, tomu ne, tohle známe, tam jsme už byli, to je ten stav osoby. A není to dobrý stav, není to svatý stav. Nemůžete říct, já jsem tím absolutním já, na to absolutní podstatou, protože tam je spoustu hříchu. Ale přišlo k vám to, že jste uviděli, že to může být viděno, že to může být pozorováno. A proto jste viděli, najednou se z této staré identifikace stal předmět, který můžeme vidět. Je to prostě předmět, nebo je to něco, co může být viděno. A něco to vidí. A já se ptám, kde se odehrává toto vidění. Je to spojeno s tím, co je viděno, nebo je to od toho odděleno? Říkáte odděleno. A já tedy potom říkám, nedávejme pozornost na ego a jeho projekce, ale na to, co to ego a jeho projekce vidí. A pak jsme přišli, ani nevím, jestli se dá říct, že jsme k tomu přišli. Jenom říct, že jsme to rozpoznali, že to bylo to rozpoznáno. Bylo rozpoznáno, že když se dívám z tohoto místa a nejsem s tou projekcí stotožněn, pak můžu mít smysl sebe sama. Pokud se tím stotožňuji, tak ztrácím ten odstup. Ale tím, že se dívám na to, že ten film nemá jenom ten příběh, ale je tam i to plátno, na které je ten film promítán. Je toto místo osobní? Ne. Takže je tu nějaké vidění, nějaké dívání, to, které není osobní. A to nemůže být uzamčeno, zachyceno v žádném příběhu a nemá tedy ani žádnou minulost. Je to prostě jen nějaký intuitivní smysl bytí, existence. Můžete to potvrdit tohle, že? Ano. Takže tohoto místo se život zdá být mnohem více uvolněným a relaxovaným. A my jsme nyní se naučili, že přebývat v tom stavu, rozumíte tomu slovu přebývat? Což znamená být tím stavem, být zajedno s tím stavem. Na začátku se zdá, jako, že to je praxe, tam nějaké úsilí, ale funguje to, když tam přinesu svou pozornost a uvědomím si, že jsem tady, v tomto místě pozorovatele, tak z toho mám ty benefity. Cítím se víc v míru, méně jako nějaký vzrušený nebo rozrušený, více tichý, více široký, otevřený. A přirozeně jsme víc šťastní. Tohle všechno vidíme. Tohle všechno, všeho jsem svědkem. Zdá se být, že tu jsou dvě funkce. Je tu něco, já vidím to a to nemůžu být já, protože to vidím. Takže když se nebudu identifikovat s tím, co vidím, tak si zároveň v té chvíli jsem taky víc vědom toho, že jsem prostě přirozeně tady. V tomto, řekněme, neuvěřitelném, úžasném bazénu mého bytí.
Rozumíme si? Ano. Takže já nejsem vtažen do žádného dramatu. A je to nádherné zjištění. Tady opravdu začíná duchovnost, nebo řekněme ten koncept spirituality. Já cítím a vidím a z tohoto místa, kde prostě jsem, všechno vidím. Ale někdy se stane nějaký starý reflex a prostě se opět se stotožníme a potom cítím, ne, proč se zase děje tohle? A potom možná hlas nebo nějaká síla, kde opět je možno to pustit a opět rozpoznat, že dobře, cítím stále tu energetickou přítomnost tého hluku té mysli, ale zároveň ve stejnou chvíli to jsem schopen i pozorovat. Takže jsem v míru a zároveň je tu i oheň. Více a víc, to prostě bude víc lásky pro to zde být. Prostě preferujeme být v tomto stavu pozorující. Možná tu stále zůstanou ještě nějaké staré semínka, touhy a projekcí pro to být v tom starém stavu. Ale kdykoliv se tam vrátíme, tak dostaneme jako na zadek. A jsme velice šťastní, když se můžeme vrátit zpátky do toho stavu pozorování. A možná máš dojem, že ještě trošku bych si tam ještě zašpásoval, ale ne, dostaneš přes prsty a vracíš se velice vděčně zpátky. Po nějakou dobu se tohle ještě odehrává, děje, ale vy jste neustále dál stabilnější a šťastní v tom, že v tom jste. Že tyhle ty kousnutí jsou v pořádku. Jsou také projevy milosti. Jsou projevy té kyseliny milosti, která všechno spaluje. Že kdykoliv se sami o sebe cítíme v pořádku, tak začneme být moc v pohodě, relaxovaní a může se objevit arogance. Proto jsou dobrý tyhle ty drobný kousnutí. Že nás to vždycky zpátky vede k tomu světku. Takže bude to nějakou dobu trvat, než bude potřeba se v tom stabilizovat. Nestačí to jenom vidět a říct, jo, už jsem to všechno viděl. Ne, je potřeba opravdu tomu dát nějaký čas a prostor a nějaké úsilí to vidět. A vidět to z nezaujatostí, pozorovat. A v určitém bodě, je to bod v čase, se díky milosti Boží můžeme vidět i toto místo, které sleduje. To znamená, můžeme začít vnímat i toho svědka. Já někdy přemýšlím, jestli nedělám chybu, že s vámi takto mluvím. Že někdy to může být tendence, mysl může mít tendenci, protože pokud je tu, protože já jako mysl si můžu říct, pokud je ještě nějaké další místo, který může vidět i svědka, tak možná tam rovnou prostě půjdu a překročím tohle svědka. Ale pak tam budete jenom intelektuálně. Takže ale já říkám, ne, opravdu, zůstaňte v tomto místě tohoto svědectví a důvěřujte tomu, prožijte si to, uzemněte se v tom a důvěřujte tomu, že postupně ve správný čas přijdete do místa, kde není žádný pohyb a budete tam pravdivě a budete tam zralí. A stane se to ve správnou chvíli. Budete tam v zralosti. Je to jako když jste přišli do kina a prošli jste tam dveřmi ze záchodu. Zůstaňte, buďte tam, kde jste. Nejste samozřejmě, v žádným z tom stavu nebudete být trošku jakoby takzvaně natažení. Nebudete v tom úplně pohodlní, aby vás to jakoby hnalo dál, aby se probudila ta aspirující síla vidět, že jinak byste spali. To je to, o čem teď mluvím. Že když potom říkáme toho místa toho, co je absolutního, a to je jenom slovo. To, co je absolutní, neříká, já jsem absolutní. Je to prostě jenom, je to místo, kde nejsou žádná slova. Je to místo, které nebylo vytvořeno. Je to místo Boží. Je to čisté. Muž se tam nemůže dostat, muž ani žena, člověk se tam nemůže dostat bez toho, aniž by předtím, aby nebylo všechno spáleno, aby neprošel tím ohněm. Protože jakékoliv semínko, které tam přijde, jakékoliv semínko, které ještě zůstává a chtělo by tam vyklíčit, tam v tomto místě vyklíčit nemůže, proto musí se vrátit zpátky. Proto když si říkám, měl bych vám tyto věci říkat, nebo ne?
A to, co s vámi sdílím, někdo by říkal, tohle bys s nima ještě sdílet neměl. A já nevím. Můj mistr říkal, jaký o těchto věcech svobodně a otevřeně mluvil. Je to jako by to prostě hodil volně na trh, dal to volně ke koupi. Takhle se někdy prostě taky milost projevuje. Ale ten, kdo to opravdu uchopí a pochopí, ten, kdo toto uchopí, ztratí svůj minulý život. Ne biologický život. Musíte na to být fit, musíte na to být vhodní, připravení. Musíte už zažít i to kousnutí, musíte zažít utrpení a všechny tyto věci. Pokud si stěžujete, pokud si na to ale stěžujete, tak patříte do toho minulého stavu. Pokud si stěžujete na začátku a pak do toho dorostete, do té důvěry, že se všechno děje správně, tak je to správné. Můžete si nějak... Dává vám to smysl, to, co říkám? Pokud ano, tak je to pro vás, je to pro nás. Díváme se společně a nalézáme. Nespěchejte. Ano, ale já stále ještě cítím osobu a já ještě vidím svět tak a tak. Ne. Všechno je v pořádku, je to v pořádku. Dřív jste viděli svět jako takové divné místo, ale nyní ho víc a víc vidíte očima Boha, očima Božíma. A potom budete tu krásu vracet zpátky do světa. Vaše mysl tu krásu zneužila a ukradla. A nyní ji můžete z vašeho srdce tento svět požehnat. Proto říkám, nepřipomínejte světu, že je hrozný a hříšný. Připomínejte světu, že je krásný a čistý v tom kořenu, v tom srdci. Že když budete říkat, jo, tam jsou lidi a ty dělají to a tohle je hrozný a tohle je špatný, to znamená, protože ještě je to ve vás, to, o čem mluvíte. Očištěte sami sebe a tímto očištěním, skrze toto očištění potom požehnejte svět a žehnejte světu a všem. Někdy, když k vám přichází ta špína, tak to můžete použít jako to nejlepší mýdlo, které vyčistí tu špínu, kterou ve skutečnosti v sobě nevidíte. To je povahou vědomí. Ono je čisté a všechno, co se děje a používá, se děje pro to dobré. Tohle všechno jste vy, tohle jsme my. Ta kapacita udělat ty nejhorší věci i ty nejlepší věci a také být ničím. Ale nemůžete být ničím jako nějakou akcí, kterou vykonáváte. Musíte se stát ničím. Satsang vyměňuje. Je to jakoby se to dělo, jakoby jsme lžičkou nebo nabíračkou vybírali tu osobu. Je to taková je to jakoby taková božská taxidermie. To je jakoby, když se vycpává zvíře. A to je všichni mudrci ze všech náboženství, ze všech směrů znali prázdnotu. A když přišli z jakéhokoliv náboženství, tak věděli tu hodnotu a tajemství prázdnoty. Protože ta prázdnota je prázdnotou a plností, je za prázdnotou i plností, je tím vším. Ale já vám to nebudu vysvětlovat. Pokud to můžete, možná to můžete intuitivně asimilovat, anebo to dáte přežvíkání své mysli a to je všelí. Teď jsem dal jenom takovou malou nápovědu. Protože já jsem vás do tohoto prázdného místa naváděl a vy toto musíte už sami v sobě potvrdit a uvědět, ať už jste v jakémkoliv stavu. Musíte potvrdit, kde se nacházíte. Nie je nikto, kto môže byť v tomto najvyššom stave a reportovať, zahlásiť o tom nejakým osobným spôsobom, dualistickým spôsobom. Nemôžete pozorovať absolútno od niekiaľ inokadiaľ. Nemôžete byť absolútne ako niekto, kto v ňom je, kto tam vstupuje a vystupuje. To je iba taký pocit.
tak zažívate ako vedomie, ale túto skúsenosť zle interpretujete. Je to užitočné, čo hovorím? Ďakujem ti. Veľmi ti ďakujem, majster. Ďakujem. Môžeš prísť ty? Je to rýchle? Je to krátke. Musím... Čo mám robiť? Very short one. Veľmi krátke. Nechcem tlačiť, ale je to takto. Ty si na chvíľu sadni. Guruji, I wrote a poem. Guruji, napísal som báseň vďačnosti a lásky, aby som potvrdil svoje videnie. Môžeme to počuť? Áno. Vo vetre a v daždi a v búrkach nás Moojibaba volá domov. Hovorí, že nás sem priviedla milosť. Nájsť to miesto bez meškania. Jeho ovocie sa nikdy nestane presladením. Dávam svoju hlavu k tvojim nohám. Modlíme sa, aby tvoj život bol dlhý, aby si nás všetkých mohol oslobodiť. Keď sa plne ponorím do teba, to ja, o ktorom som si myslel, že som ja, bude pravda. A z toho sa objaví niečo, čo sa deje na tvoje prekvapenie. Drahý, táto báseň je pre teba, pretože ty objavuješ, čo nie je pravda. Nič neostalo, prázdnota. Nevyslovené slova, iba súcne. Thank you so much, beloved Master, for being with us and being in Rishikeshi. I love you so much. Thank you so much. Thank you. I have some too. Ja mám tiež nejaké. You read yours. Prečítaj ten svoj. This is also yours. Toto je tiež tvoje. Milovaný Otče, who dwells within the soul of ktorý my sídli v being, duši môjho bytia, whose name is I ktorého am. meno je Ja som. Veneration to your holy name. Oslavujem tvoje sveté meno. Thy kingdom is Tvoje here. kráľovstvo je tu. Thy will prevails throughout the Tvoja earth, vôľa prevláda na as it zemi, does in the heavenly aj realms of my v soul. nebeských ríšach mojej duše. You open your hands and satisfy the Otváraš hunger of all ruky a living uspokojíš beings. hlad všetkých živých bytostí. You heal all hearts of sorrow, Liečiš so that všetky they srdcia, in ktoré sú turn smutné, may show aby forgiveness potom to mohli those ukázať whose minds are odpustenie shrouded tým, in ktorých mysle ignorance sú of the ponorené self. v nevedomosti o sebe. Beloved Milovaná Mother, matka, who imparts to all the sense of choice, ktorá je vo všetkých voľbách, nech konečne prídeme k tomu, že vyberieme, si zvolíme Teba, jedinú pravdu a nájdeme trvalú slobodu. Sláva Tvojmu menu. Pravde, pretože Tvoje je kráľovstvo existencie, pokoja, lásky. Všetká sláva vyžaruje iba z Teba. Ty vyžaruješ celú múdrosť, svetlo, lásku, odvahu, aby sme mohli hovoriť o sebe ako ja som. Milovaný Otče, prišla som sem, pretože že chcem, aby to skončilo. A ja to nedokážem urobiť.
I came as high as I could. Dostala som sa tak vysoko, ako som mohla. And I cannot go any A longer by už ďalej sama myself. nemôžem. Yes. Áno. Since day one I wanted to speak. Od prvého dňa som So much chcela s tebou hovoriť, ale resistance prišlo toľko every day, rezistencie every day. každý deň. You say I cannot do it Hovoríš, by nemôžem to myself urobiť sama, because in a Pretože- sense you belittle yourself. pretože nejakým spôsobom sa zmenšuješ. Yourself is all Tvoje of ja je this. všetko toto. But when yourself A keď somehow tvoje ja gets sa compressed stlačí do in the very maličkého small pocitu, feeling of I am ja the som person. táto osoba, You see, you have come tak to si a prišiel na place miesto, where kde the person can no longer be arrogant. to prišiel si na say miesto, something. kde osoba už nemôže byť It says, arogantná, "I aby cannot do niečo this by povedal. myself." Hovoríš, nedokážem to robiť But sama. actually, this is only a little Ale je to iba bubble malá bublinka in the v ocean oceáne of bytia. being, you know? You are the Ty one si who takto, sa watch na this to letter being pozerá, written, ako sa because tento those are list some words číta. that I say that you To sú enjoyed slová, them, they spoke to a you, ktoré k tebe and you prehovorili, read užila them. si si ich. And A ty that si ich while you are prečítala. reading A keď si them ich čítala, also, you are the witness of them, videla si you are to. the hearing of your Počula voice, si you svoj are hlas. that which is perceiving Si tým, everything. čo všetko You are that. vníma. You are not Nie trapped si in the bubble uväznená of v bubline personhood. osobnosti. It has only been a strong Je to dream iba veľký, silný where sen, somehow you feel kde sa trapped nejakým in this spôsobom small place cítiš of uväznený personhood. na But tom you're malom able mieste, to kde je observe osobnosť. this feeling, you know? Ale dokážeš It's tento a pocit feeling, pozorovať. and Je it's to not pocit, ale to consistent. nie je Sometimes stály. you feel Niekedy enormous, to don't you? cítiš, ako keby to Yes, and bolo after that ohromné. ego comes. Nie je to tak, áno, The ego potom will príde come ego. Ego because príde, somehow pretože it can nejakým even spôsobom ti môže help, pomôcť. because sometimes when you feel Keď enormous, cítiš, že je to then you become ohromné, enormous ego also. tak sa stávaš ohromným And then ego. the ego come and whack Potom and príde ego a so it's almost zasiahne. to extremes. And Je one to z jedného bit extrému do you feel, druhého. "No, I can't do Na this, jednej I'm strane just such a nedokážem tiny, to urobiť, tiny som thing." takáto malilinka. And then next A minute, ďalšie grace vo comes chvíli and príde milosť a zrazu. how could that Ako be? to je možné? The most magnificent. Je to to najúžasnejšie. A potom znovu dostaneš. It feels like golem. None of them are Nič z you. toho nie si ty. You're not the thing Nie which si is tá it is skontrahovaná connected vec. with you because it cannot come from Tiahnutá. anywhere else but Je to from the spojené s seed. tebou, pretože So to this- nemôže the od nikiaľ capacity inám to pochádzať feel ako z tohto semienka. Tá small schopnosť and- vnímať to, že si taká And the malička capacity to feel a že si taká enormous and just ohromná, this, so že je to perfect, tam you know, také are dokonalé. both extremes of Všetko sú feelings tu and thoughts. opačné extrémy toho And vnímania yet something is a stále aware si of to them. niečo uvedomuje. If you Ak sa identify with the stotožňuješ one s who tým, feels ktorý sa cíti small, you maličký, may also identify with the tak sa one who môžeš feels great. identifikovať aj s tým, ktorý sa cíti But byť if you don't úžasný. identify and Ale you keď just sa observe, nespotožňuješ, you iba will come to pozoruješ, notice tak si there's všimneš, something že else ešte here, je tam niečo which is iné. neither small nor Nie je ani big. malé, ani veľké. It is Je to immeasurable, actually. nemerateľné. It is Je to bez sizeless, veľkosti. and it makes no claims. A nemá žiadne požiadavky. This is the place. Toto je You see, miesto. I'm not asking you Nežiadam to ťa, aby si create to that, vytvorila, because you may pretože say, povieš, "I že ja to can't, because right nedokážem. now you're in the small Pretože ty mood, si aren't you?" teraz v tej nálade But you do get into the maličkého, big mood ale as dostávaš well, sa aj do tej isn't it? veľkej. So right Je now to in the tak? small Áno, mood, tak teraz v tomto because no pocite mood is malosti stable. žiadna You meet nálada nie je someone and stabilná. Niekoho stretneš a zrazu you think, "Oh, darling, never mind, on never ťa mind." pohľadká, nevadí Don't a ty touch me. začneš, nedotýkaj sa ma. Hello, okay. Don't think that what you are hearing Nemyslíte is si, some že to, čo final thing. počujete, je This niečo is just a konečné. Je mood. to nejaká It's just nálada. on the string Je to of na- here and je this to na bit takej is this bit and strunke. on this bit is that Na, bit tom, like na that. jednom konci je toto, And na neither druhom of them toto. are Nič you. z toho nie si ty. You're not the one Nie who's si ten, ktorý and tu, not the one who is ktorý tu inflated. plače a ani You ten, can ktorý sa witness both nafúkuje. these states. Môžeš byť svedkom To these, oboch týchto stavov, extremes. oboch You can týchto witness extrémov. them. Môžeš ich vidieť. And the witness is A not ten, a kto to measurement. pozoruje, He's silent. nehodnotí, je tichý, čistý. It doesn't even say it's Nehovorí pure. ani, že je It is čistý. Je untouched. nedotknutý. It is untouched. But in the Ale waking v state, prebudenom as stave, soon as the waking ako náhle state sa objaví appears, stav you know, it's prebudenia, as though the mind je is always je in to ako gear. keby First mysel gear, bola second stále gear, third pri gear, fourth gear, fifth gear, sixth na gear, sometimes rýchlostiach, seventh gear, eighth nastavuje gear, rýchlosť, reverse. Yeah. piatočka.
Ale z každého stupňa rýchlosti musí ísť do neutrálu a neutrál nie je stupeň. Rozumieš tomu? Neutralita bytia tam je stále. Venuj svoju pozornosť tejto neutralite, pretože niečo vždy chce byť pri volante, v inom stave mysle. Nestotožňuj sa so žiadnym stavom mysle ani so stavom osobnosti. Potom stále môžeš vnímať a v skutočnosti vnímaš ešte jasnejšie, ale bez identity. Identita nám dáva pocit, že máš väčšiu hodnotu, niečo ti patrí, nie je tam nejaké ja. A tak, kde ty ja je aj ty. Ale keď si svedkom toho, tak nemusíš ísť do žiadneho tvaru, môžeš zostať bez tvaru. Nájdi tú beztvarosť. Je to rovnaké ako tá neutralita. Je to tam, nikto to nevytvoril. Iba to nejakým spôsobom prehliadate. Je to ako keby vám unikalo niečo, čo je zjavné. Ale zjavné nie je zjavné, až kým to nie je zjavné. Môj hlas vám iba pripomína. Nehybeme sa ani o jediný milimeter. Môžeš počuť. A ak mi rozumieš a počuješ ma, tak si na správnom mieste. Nestotožňuj sa s tým, ktorý hovorí. Už som tu od samotného začiatku. Teraz sa smeje, vidíte? A v ďalšej minúte, wow. Ani jedna z tých polarít nie si ty. To polarity mysle, nie vedomia. A stále prichádza, bude prichádzať. Vítaj. Keď zostaneš na to miesto, o ktorom hovorí, nebudeš sa báť toho, čo príde. No príde, to aj odíde. Ak sa príliš stotožňuješ s tými malými vecami, ty toto nechcem, teraz to chcem, teraz to nechcem. Ale keď to pozoruješ, prídeš na miesto odpočinku, nájdeš pokoj. Toto je také, ja vám nedávam úlohu, ktorú máte vykonať. Iba niečo, čo môžete jasne uvidieť. Dneska budete šťastní, lebo zistíte, že ste vonku z pasce, ktorú ste si iba predstavovali. Som vonku z pasce, ktorú som si predstavoval. To neznamená, že ak sú tu veci, ktoré musíme v dynamickom stave urobiť, máme nejaký zmysel pre zodpovednosť. Je to vedomie v divadle svojej vlastnej existencie. A musíme tiež, a keď objavíš, napríklad, predstav si, že máme nejakú závislosť v dynamickom stave. Povedzme, že máš vzťah, ktorý nie je dobrý, alebo niečo podobné v dynamickom prejave. A ty povieš, prosím ťa, pomôž mi to napraviť. Vieš čo? To je iba jedna vec medzi mnohými inými. Nebudem tváriť čas, že sa budem na tú jednu vec pozerať, ale som sa pozerala na to, čo naozaj si, pretože keď zistíš, kde je to miesto, kde naozaj si a pozeráš sa odtiaľ, tak zistíš, že tá závislosť je iba pre tú osobu, ktorú si myslela, že si. Možno bude mať nejaký vplyv na teba. Ale žiadna iná medicína ti nemôže takto pomôcť, pretože odhaľuješ svoje skutočné miesto a je tam sila. A mysel príde a to, čo sa stane, je, že keď pôjdeš naspäť do dynamického poľa a dáš tam pozornosť, tak budeš na lepšom mieste, aby si urobila tie zmeny, ktoré sú potrebné. Z osobného hľadiska to nebudeš schopná urobiť. Ako hovorím, nikde neexistuje žiadne osobné problémy. Osoba je tým problémom, ale pre koho? Je samú seba. Keď sa stotožňujeme takto, a potom vnímame aj ten vplyv toho. Všetko to, čo sa deje, nedieje kvôli nenávisti. Zdvihnite svoje vedomie a pozrite sa, že je to kvôli láske. Láska vám tieto problémy prináša, aby ste nešli spať, aby ste ašpirovali, aby ste využili tú silu, ktorú máme a prekonali to. A šli vyššie, kde je to jasnejšie a čistejšie. Nevidíte to? To je všetko, čo vám chcem pripomenúť. Nič z toho nie ste vy. A potvrdíš samu seba, keď začneš pozorovať a nie stotožňovať sa. Reflex je taký, že stotožňovať sa.
Je to reflex, stotožňovať sa, ale sila je v tom pozorovať. Keď pozoruješ, tak môžeš overiť, že to je iba fungovanie. Je to jav. A teraz ho vidíš, rozpoznávaš a práve tam začne miznúť, vrácať svoju silu. Preto mám takú vieru, takto sebavedome vám to môžem povedať, pretože je to tam, odkiaľ sa pozeráte. A keď hovoríš, nedokážem to robiť sama, tak hovoríš, budem sa ďalej identifikovať sama so sebou. Keď sa stotožňuješ so sebou ako s malou vecou a potrebuješ dnes pomôcť, tak ju budeš potrebovať aj zajtra, aj o mesiac, aj o rok a možno aj v ďalšom živote. Prečo to nevidíš? Nedávam ti úlohu. Iba niečo odstraňujem, ukazujem ti, pozri sa. To nie je tvoje miesto. Ak povieš, a nielen ty, ale iní ľudia povedali, nedokážem to robiť sama. Nie je to ako pokora. Ale potom, keď ti niekto pomôže, nezmeníš svoje miesto. Staneš sa tým, kto niečo potrebuje. Stretol som raz jedného muža, ktorý pracoval ako liečiteľ. A prišiel za mnou v Portugalsku, stretol som ho v reštaurácii. Stretol som ho a povedal mi, ty si tu dnes. Ja som vlastne prišiel s rodinou, lebo sme nestrávili veľa času. Zvykol som pracovať ako liečiteľ. A čo som zistil, že som mal pocit, že chcem pomáhať ľuďom. A keď som zažil vlastnú podstatu, keď začneš pomáhať ľuďom, tak začnú byť závislí na tej pomoci. Stále chcú len pomôcť. A čo sa stane potom je, že potom mu nezostal žiadny čas na rodinu, stále pomáhal. Chceli od neho, aby robil všetko. A začali hľadať aj iných liečiteľov, aby ho vyliečili. A on povedal, keď som počul Satsang, tak som videl niečo iné. Že to nemá konca. Ak budeš stále pomáhať. To som zistil. Niekto mi povedal, že pomôž a ja som hneď dával. Potom som zistil, že je to zvyk. Stáva sa to závislosťou. Iba dostávať pomoc. Získaš nejakú zručnosť, ako začneš manipulovať a predstierať, že stále potrebuješ pomoc. Niekto mi povedal ten nádherný príklad, že ak ti dám, ak mám 10 eur a dám ti 5, zostane mi iba 5. Ale ak ti dám všetky svoje vedomosti, stále mám svoje vedomosti. A keď niekomu povieš, ak to môžu nejakým spôsobom použiť, nejakým jednoduchým spôsobom, príklad, ak niekomu dáš rybu, tak ho nakrmiš na deň. Ale ak ho naučíš, ako chytať ryby, tak sa môže krmiť sám celý život. Ak niekomu ukážeš, ako využiť svoju silu, tak potom ju majú na celý svoj život. Ale ak im dáš iba svoju silu, tak budú ďalej potrebovať svoju silu. Ale tá sila je v tebe, to hovorím. Hoci pre mňa je prírodzený reflex chcieť pomôcť. Áno, chcem pomôcť. Ale radšej ti ukážem, kde je tvoja sila. A tvoja sila je v tom, že sa budeš pozerať. Mysel bude chcieť, aby si zostala žobrákom. Nie je to nevinná sila, je to veľmi skazené. Čím viac to počúvaš, nepomáha ti to vôbec, nerobí ti žiadnu láskavosť. V Jamajke sa hovorí, ak nenávidíš diabla, aj diabol ťa bude nenávidieť. Ale ak ho miluješ, diabol ťa bude stále nenávidieť. Ak dáš niečo, čo je slabosť, nikdy z toho nenarastieš. Chvíľku, momentík. Táto vec tu, ak tento pocit, že cítiš, že potrebuješ pomoc,
A niekto príde a povie, na čo potrebuješ pomoc? Máš všetko toto. A nie iba to povieš. Ty si vedomé, nepotrebuješ to, ja ti to ukážem. Pozeraj sa odtiaľto. Môžeš tieto veci pozorovať, nemôžu byť tebou, je to iba nálada, ktorá prišla k tebe. A pretože sa s ňou stotožňuješ, tak ťa robí malou. Začala som sa cítiť malá, pretože vždy, keď zasahujem do života, som ťahaná a tlačená a bije ma. A mám pocit, že musím prísť na nejaké miesto, kde je pokora. Závisí od toho, čo to znamená, že keď zasahuješ. Niektorí hovoria, keď sa snažím robiť dobre, príde toto. Ale nie je to vždy prípad, že keď chceme robiť niečo dobré, to ešte neznamená, že keď sa o to pokúšaš, že robíš niečo dobré. Musí byť v tom nejaká múdrosť. Je to ako keď nejaká osoba má pocit, všetko, čo potrebujem, je milovať. Ale to musí prísť s nejakou múdrosťou, inak môže byť veľmi zraniteľná. Ak nemáš múdrosť, tak ťa niekto môže zneužívať. Ale tá múdrosť ťa vedie. Možno, že nie. Ty počkaj chvíľu. Môžeš trochu rozlišovať. Hovoríš, že keď s týmto prídeš, ty si to povedala, ty začneš. Prečo si použila toto slovo, že zasahovať? Pretože som na tom pracovala veľa rokov. Pracovala som na tom, aby som bola, aby som sa stala osvietenou. What's so funny? Sure, so we can have a laugh as well. What is so funny? I've been working. Pracovala som na tom, to je smiešné. And the joke a vtip je v čom? I want to to know. vedieť. I am. Ja som. Huh? You are. Povedz mi o tom. You say you've been working že at si pracovala na osvietení. To je predstava, na ktorej pracujem. A teraz sa smeješ. Ja hovorím, v čom je ten vtip? Pretože ja som. To hovoríš? Áno. Toto. Ja som, sú to iba slova? Je to iba ďalšia myšlienka, ďalší pocit? Čo to je? Nie. Je to v mojom srdci. Je to nálada? Nie. Sú to slzy smútku? Nie. Môžeme aj plačať z radosti alebo zo smutku, ja si iba pýtam. This is mixed. A to je asi zmes. Tears and laughter. Beautiful. Je to nádherné, slzy a smích. Like when it rains in the sunlight. Ako keď prší a svieti slnko, je to veľmi pekné. Oh my God. Oh môj Bože. It moves like that, but I am. Ja som. Yeah, all this is fine. Všetko to je v poriadku, ak si neutrálna. Všetko je to v poriadku, ak si prázdna. Ak si prázdna. Ale ak s tým ideš, potom to nie je dobré. Áno, pretože sú tam stále myšlienky o tom, čo je dobré a čo je láska, čo nie je láska. Úbohí,
ľudia, zvieratá a znečistenie. Nie, to neznamená, že by tieto veci neexistovali, ale ak sme pripútaní k tým pojmom, myšlienkam o tom, potom sa môžu stať nejakou námahou, pretože viete, že tvoja myseľ je takáto a toto a toto a identita je tam s tým tiež. Keď sa môžeš pozerať z miesta, na ktoré ukazujem, tieto veci ťa neovplyvnia. Nemajú na teba vplyv. V mojej krajine, v Jamajke, jeme veľa zelených banánov. Nie priamo, ich varíme. A v tých dňoch, možno už teraz nie, sme ich lúpali zeleným nožom. Sme ich lúpali. Nejaká čierna, lepkavá vec sa s tým spája. Čo robíme, že dáme si na ruky najskôr kokosový olej a potom môžeš olúpať banány a lúpať ich celý deň, ale jednoducho si to umieš. Neprilepí sa ti to na ruky. Je to taký príklad, že keď si dáš na seba ten olej porozumenia, tak tieto veci ťa nebudú trápiť. Musíš si dať ten olej porozumenia. Inak budeš príliš emocionálna. Iní ľudia cítia takú bolesť za iných ľudí. Viac bolesti ako tí ľudia, ktorí to cítili. Poznáš ich. Vidia ľudí, ktorí tvrdia, že trpia, tak oni tiež, oni to nedokážu zniesť. Oni si projektujú ešte viac utrpenia. A videl som to už niekedy. Niekedy niekto vonku, McDonald's na ulici, niekto príde. Je taký hladný, potrebuje jedlo, ide, kúpi mu burger a hranolky a príde. Jedz, daj si. Nechcem burger. Chcem pivo. Ja ti pivo nedám. Pivo pre teba nie je dobré. Komu slúžiš? Komu? Svojim predstavám o tom, čo si myslíš, že je dobré pre iných. Dokonca ľudia, ktorí sú pri poslednom dychu niekde v nemocnici, možno majú rakovinu alebo niečo. Hovoria, že každú chvíľu môžu zomrieť. A povedia, chcem cigaretu. Nie, je to pre teba dobré. Prosím ťa. Daj mi balíček, prosím ťa. Teraz sa dostanem do problému. A to voláme súcit. Ak máš niekomu poslúžiť to, čo chcú, nie vždy. Niekedy chcú niečo, čo to nepovažuješ za správne. Nechcem zájsť príliš ďaleko do týchto vecí. To, čo nazývam múdrosťou a tvojou schopnosťou rozlišovať, tak to ťa povedie k tomu správnemu. To sú iba príklady. A pre teba by som povedal, že tá tendencia príliš veľa cítiť, mysel ti niečo dá a ty to príliš preciťuješ. A keď ideš do toho, tak ti to ublíži. Ale nie je to pravda. Pravdivá cesta. Táto neutrálnosť ti pomôže správnym spôsobom rozlišovať, mať nejaký odstup. To niekedy tiež je dôležité. Nemusíme mať vždy ruky na tom. Niekedy je dobré mať odstup. Je to zdravšie. Okay. I love you so Mám much. ťa veľmi rada. Ja ti tiež mám rád. Ďakujem. Poď, chcem počuť niečo od teba. One moment. Yeah. I mean, we're all free. Voľní, slobodní. Ale odchádzať z posledního satsangu, pokud teda nejdeš na záchod, pokud potřebujete na záchod, ale možná, že i ten poslední pro vás, může být, poslední moment tady na satsangu může být právě pro vás, kteří odcházíte.
Je čas říct děkuji. Guruji také myslím, že budu vyjadřovat lásku a vděčnost každého srdce, které zde je. A možná každé srdce, které nemohlo přijít k mikrofonu a také těch, kteří se dívají z domu. Bylo to tak neuvěřitelně bohatá sezóna. Děkuji. And actually, Guruji, it comes to me to say thank you first si říkám, že chci poděkovat za ty, kteří sem teď přišli do Rishikeše, kteří o tobě nic nevěděli, kteří prostě přijeli na dovolenou a možná viděli nějaký plakátky, na kterých bylo napsaný Satsang s Moojibabou, prostě sem přišli skrze milost a možná, že to změní jejich život. Takže děkuji i za ně, kteří tak bezúsilně vplynuli do tohoto energetického pole Satsangu. A také samozřejmě děkuji i za všechny nás, kteří ještě následujeme a tvé směřování. A je to tak úžasný dárek, být možný být ponoření v Satsangu po celé 4 týdny. Tak úžasné. And Guruji, I think consciousness is in the mood to be writing poems. Myslím, že vědomí má dneska náladu na to psát básně. Už si dneska slyšel 2 a já mám ještě 1. Já mám další. Tady v Rishikeshi, uprostřed hluku a prachu, si nás přivedl do stavu míru. Ukázal si nám místo, kde všechno stojí, kde se nic neděje a nestalo a nikdy nic nestane. A není to jenom o tom, když se daří, ale o tom nezůstává tolik venku. Navedl si nás přesně jenom k tomu pozorovat já a dovolit všemu, aby jenom plynulo kolem. Neustále nám připomínáš, že máme nechat věci být a ukázal si nám, co to znamená být skutečně svobodní. V harmonii s Gurujím říkáme tu stejnou věc. Zde říkáš to s neustálou svěžestí. Nezávisí na tom, jaká je otázka. Vedeš nás k tomu esenciálnímu, tomu, čím jsme. Já jsem to. Ve světle tvé přítomnosti je magické vidět osoby vyměněny za přítomnost. Tak svobodně. Děkuji, Guruji, za to, že nám neumožňuješ se schovávat. Děkuji, Guruji, za to, že se nás políbil zevnitř. Děkuji ti, Moojibabo, protože nás vyvádíš z iluzí. Děkuji za to, že zpochybňuješ naše chybné domněnky. Děkuji za to, že jsi tak milý a milující ke všem, kromě mysli. Já jsem hodnej na mysli. Děkuji za to, že nás probouzíš z toho spánku osoby a k tomu, že nás přivádíš k posazení v Božím klíně. Guruji, ještě bych ti velice ráda poděkovala za speciální hudbu, kterou jsme slyšeli. Děkuji za tu speciální hudbu. Božskou hudbu. Z každého verše září láska a božství. Opravdu to pozvedá ducha. Zastavuje to rezistenci a jemně to přeměňuje nás. A taky tvé přirovnání, které používáš, ty jsou tak úžasné. Jak úžasně
úžasné. Slyšeli jsme o 2 ptácích, taky jsme slyšeli o Baby Spice, celestial gems and the také inward o opening nebeských door. klenotech a Cleaning boys, drivers, o řidičích, Mr. A and B. o pánovi A a B. An award for sound effects and mimicry you deserve, Guruji. A za ty zvukové efekty, které předvádíš, si zasloužíš Guruji, a ocenění. very, very special thank you to your sangha. Moc děkuji celé tvé stance, která nám zde slouží. Tak there are so much of you jsou tak úžasným vyzářením tebe. Slouží bez osoby. Na sebe taky slouží. Your sangha, Guruji, is so much of you a part. Jako it is your arms and it is your heart. Jsou tvými pažemi a také How tvým srdcem, selflessly they serve jak and nesobecky slouží a their devotion pečují. is so precious, A jejich so odhodlání je tak úžasné how lovingly they hold the a space. vzácné. Truly, Guruji, S jakou they are a láskou river of grace. drží tento prostor. Jsou vyjádřením milosti. So thank you, Děkuji, beautiful, beloved sage, nádherný, milovaný for ushering mudrci, us into a golden který nás age, přivedl do zlaté for éry, offering us the priceless protože si key nám that can že help si nám us, nabídnul ten zlatý klíč, který nám umožňuje být opravdu for svobodnými, helping us protože si to nám pomohl transcend God's překonat test boží testy. and bringing us Přivedl home si nás in our domů, do hearts našich to srdcí, rest. odpočinku. Thank you, Guruji. Děkuji ti, Guruji. Thank you. Guruji, I'd just like to say a small Guruji, prayer ráda for bych you řekla from all of us. malou modlitbu pro tebe, May your za nás light všechny. spread far Nechť and tvé wide světlo vyzáří do šířky in i the do heart dálky, space. May all beings a abide. do prostoru srdcí, kde všechny bytosti pointings přebývají. bear Nechť tvé směřování a fruit ukazatele být tím nejsladším ovocem, As more and more lives ať se become více a víc the životů evidence of truth. stane důkazem pravdy. Thank you. Děkuji. Thank you. Děkuji, děkuji. Thank you. Thank you, everyone. Děkuji vám všem. I came Byl here jsem for pro you. vás. I came here for Byl you jsem pro vás by God's díky grace. Boží milosti, skrze Boží milost. And to sit here A and sedět tu really over this po time celou tu dobu, to meet být zde so a potkat many se s tolika beings, bytostmi, also to have the chance také to speak with so many takže beings. jsem měl příležitost mluvit s tolika I feel bytostmi. this season also Je so tato many people sezóna have Satsangu, come to opravdu awakening. spousta lidí zde. Já Various cítím, že degrees. spousta lidí You sem may say, přišla what k degrees určitému is there? Well, stupni actually, probuzení. so many have come to that Já myslím, že seeing, that spousta profound seeing, Spousta Some bytostí feel přišla so k deeply hlubokému prozření. established in some way, though I still Někteří, say it will take někteří time tam byli už jakoby to just keep on pěkně uzemnění. A když samozřejmě zmíním, že to prostě bude trvat merging nějakou dobu. and dissolving into Tohleto, your own self. je to rozpouštění se And it is ve not, vás when I say samých. self, I'm careful, I Když don't mean your mluvím, person, když so the mind říkám doesn't já, stand a chance in what nebo I'm speaking. podstata, tak nemyslím to feel vás that it jako is a osobu, personal myslím tu accomplishment podstatu, in some to, čím opravdu jste. You're simply coming Není back to o to tom, your že to own osoba má něco ukázat, original prostě se state, pouze vracíte do original své původní podstaty, do svého And původního stavu. We have come to today, actually, to be honest, Ve I'm skutečnosti actually dnes, abych byl happy for that. šťastný, jsem fakt šťastný. In the past we have come for longer periods, but Přijeli jsme na 4 týdny, ale as the mám pointings become much, z much toho more radost, direct že tím, že jsou and ty so the ty assimilation ukazatele, is to also nasměrovávání tak přímé, It's not needed so není much potřeba time. tím trávit příliš I mnoho don't want to času. oversaturate Já you vás v tom with nechci this. jako až přemacerovat. Sometimes the mind itself feels overloaded. Někdy se mysl může So that's cítit jako another idea, but přehlcená. To je samozřejmě jenom další představa, ale it is enough. tak to, jak to bylo, to And so may stačí. the time wherever you spend it,
Odteď dál, cokoliv budete dělat, kamkoliv pojedete, nechť to semínko pochopení ve vás dále klíčí a roste. Ať už jste kdekoliv. A co tím myslím je, prostě, že ta síla, schopnost rozlišování a rozpoznávání a to rozpoznání se neustále dál prohlubuje všude za jakýchkoliv podmínek, které můžete zakusit, protože vím, že není jediný důvod nebo věc, není jediná věc, která by vás mohla sama o sobě uvěznit ve světě. Kromě toho, že byste se paličácky drželi identity a drželi se tak ve vězení sebe sama. Nejsou žádné překážky. Musel jsem dělat to a to, někdy lidi říkají, ale říkám, nech to být, není potřeba. Ty říkáš, problém je vážný, ale já říkám, nech to chvíli být. A jenom chvíli poslouchej, pár minut poslouchej. Zkusme se podívat, jestli můžu přesměrovat tvou pozornost tam, kde by opravdu měla být, a to je rozpoznat své pravé místo. A z tohoto místa ti garantuji, že budeš mít ten nejlepší lék na všechno. Je to lék na všechno. A ten nejlepší lék není ve skleničce, není v lahvičce. Je jim to, že můžete opravdu naslouchat a nasledovat to, co sdílím. Že vy to můžete hned, okamžitě následovat. Je to okamžitá praxe. A to můžete to sledovat a tím okamžitým viděním a pochopením se vše postupně mění. Možná ani nevíte, co přesně se změní nebo změnilo. Mysl může dokonce říct, ale podívej, ty se teď cítíš tak napjatá a nevíš, kam jdeš. A to je pravda. Ve skutečnosti nikdo nevíme, kam kráčíme. My si jenom představujeme, že víme, co se stane, že víme, kam jdeme. Ale ta podstata nemusí nikam jít proto, aby byla tím, čím je. Možná, že vaše tělo možná musí nikam jít, ale to, co opravdu jste, nemusí nikam chodit, proto aby to bylo to, co to už je. A já doufám, že tyto týdny v Rishikeshi jsem se opravdu snažil vás navádět a podporovat a neustále konzistentně poukazovat na to, co jsme, a aby se to potkalo s vaším pochopením. A že vaše pochopení bude dále kvést a nést plody, které nasytí svět. Nechci o tom mluvit příliš, protože pan Ego už čeká tady za rohem a už čeká, že bude moct zachránit svět. A já chci říct jenom, být tak, jak jste, a pohybovat se v tom vaší vlastní milostí, být své svou vlastní intuicí. A není to nic osobního. A pak si to budete užívat, že pokud to bude osobní, tak si to užívat nebudete, zašpiní se to. Zůstaňte tedy v té neutralitě. Odvrhněte ty snahy se nějak onálepkovat, nějak říct, čím jste. Prostě zůstaňte jenom v neutralitě, v tom, čím jste. Že opravdu teď jsme na konci této sezóny Satsangu v Rishikeshi. Já jsem tak potěšen, že neodcházíme, není to jenom polovina lidí v místnosti. A nechť ti, kteří museli odejít dřív, nechť i vy jste požehnáni na své cestě. A vy všichni, ať už jste tady, ať už půjdete kamkoliv. Ať už se bavíme o fyzické cestě, je tady, ale je tu i to, co je neměnné a nezrozené a nekonečné. A z tohoto místa uvidíte více a více. Dnes jsem se ptal Shri, mohla bys mi prosím říct, vím, že tady je spousta lidí, kteří chtěli, spousta lidí přišla, ale já jsem je tady předtím neviděl. Jo, nebo respektive chtěl jsem vám ukázat lidi, kteří mnoho z nich jste neviděli, kteří tady opravdu neúnavně pracovali. A rád bych vyjádřil respekt těmto bytostem. A taky jsem poprosil, že jsou tu. A taky jsem poprosil o seznam Sang po světě, kteří se připojují.
a sledují tyto satsangy online. A je to ještě větší číslo a větší počet bytostí v součtu, než ty, kteří zde sedíme fyzicky. Tak jako sedím před vámi, sedím i před nimi. Rád bych je zmínil. Chtěla bych vám, prosím, buďte teď trpěliví, protože budu vyvolávat jména, ale prosím, všichni tito lidé se vzdali všeho, aby mohli být tady a aby mohli sloužit. A zároveň i v tu stejnou chvíli bylo o nich požadováno, aby byli naplno ve svém satsangu. Vy, kteří sloužíte, musíte sloužit a zároveň naplno v satsangu. A jak dobře sloužili. První zmíním toho, koho jsem sem poslal, aby koordinoval aby koordinovala celou tu sezónu. Rád bych chtěla zavolat Jaju, protože ta zde byla už předtím, než všichni ostatní přijeli. Jaju, pojď sem. Pojď nahoru. This one, I know that she had disability. Ona měla jistou nevýhodu. Ona má své výhody, teda své výzvy. A já jsem řekl, ne, já chci, abys šla ty se postaráš a zařídíš celou tuhle věc, budeš to celý držet. A ona jsem přijela se svým týmem. To tak skvěle a úžasně zvládli. Já ti chci opravdu poděkovat za to, že jsi byla koordinátorkou této sezóny v Rishikeshi. Je to úžasné. Yes, I want to. I'm going to call also. Říkali jsem, že zavolat ještě dalšího. Já zavolám sem nahoru pár lidí. Můžu také zavolat Panjali, prosím? So great, Panjali. Thank you so much. Moc děkuji, Panjali. I will just move on with this. You stay here with me. Já budu pokračovat, zůstaň tady, prosím. Máme tu i další přátelé z Rishikeše. Nemůžu jít. Mohli byste prosím vstát? Mohli byste prosím vstát? Ten je s námi po celou tu dobu, po celé ty roky, nebo celý rok. Navzdory tomu, že jeho mamince není dobře a musel si o ní starat, vždycky tu byl. Moc ti děkuji. Můžu ještě zavolat Kamala. Kde jsi? Kamal byl úžasný. Shankar and Hina, where are you? Please stand up. Prosím, postaňte také. Thank you. Děkuji. Can I also point to my beloved, our beloved Mimian Sanjay? Vivian Sanjay, moji milovanou. Mé milované Viviana a Sanjay. Thank you. Can I call on Shri? Prosím zavolat Shri. From the AV team, z audio-video týmu, to bude těžký teď. Budu zmiňovat jména, ale tohle jméno zahrne spoustu jiných jmen. Všichni, kteří jsou tam a nahrávají. Děkuji. Také bych o nich rád řekl, že oni
jsou vzhůru dlouho do noci a editují všechny satsangy a dělají tolik práce, mají tolik odhodlání, je v nich. A někdy také chodí se mnou, když chodím na vycházky a natáčí, tak je potřebuji zmínit něco. Všechno se to vrátí zpátky k vám, všechno je propojený. Chtěl bych zmínit taky ty, kteří překládají, protože ty vidět nemůžete. Máme tu taky tým, který nazýváme podpornou přítomností a je to pro ty, kteří přijdou na satsang a cítí, že se v nich někdy objevují silné energie. Tak jak jsem vám říkal, může to být někdy velice silné. Takže máme tým, který nazýváme podporná přítomnost, tým podporné přítomnosti. Jsou to tyto bytosti, které pomáhají. And they have been sometimes up until late. Někdy taky byli vzhůru dlouho. Nevidím tu Ramdase, dneska překládá. On dělá multitasking. Taky jsou mnoho lidí vzhůru, aby dali podporu lidem, kteří si myslí, že jejich mysl je opravdu už nemůže blázní. Opravdu. Zde neustále byli pro tyto bytosti. Pak je to celý vařící, celý tým kuchyně. Každý den úžasně vaří, kteří uklízeli. Tihle lidi, co přicházejí opravit můj mikrofon, aby to všechno znělo dobře. Ti, kteří udržují dokonale čistou tuto halu. Co se děje? Mimochodem, vždycky, když sem přijdem, a teď jsme jeden rok promeškali, tak 2 týdny předtím, než já přijedu, tak oni všechno vyčistí a vymalují a všechno udělají, tak, aby to bylo krásně čistý. A takhle to teď je. A tým prostě jde nějakou dobu dopředu, aby jsme se ujistili, bylo ujištěno, že ve chvíli, kdy vy přijedete, aby zde nebyly žádné nepříjemnosti, bylo pro vás všechno připraveno krásně. Rád bych zmínil i tento milující servis, tuto servu od tolika lidí a bytostí. Spousta lidí z celého světa, kteří přijeli a nepřijeli přímo ze Sahadži a přijeli dopředu, proto aby se stali součástí tohoto týmu a aby pomohli. Takže i vám děkujeme. I would like to do this. Rád bych udělal toto, abych přivolal a zavolal. I like to acknowledge. Rád bych dal na vědomí, to Swami Satyananda, whose ashram we are using tolik vděčnosti today. Swami Satyanandovi, jehož ashram nyní používáme, on zde teď není. It's amazing how we started by just really asking if we could use this ashram and how much we all just come to fall in love with each zeptali jenom, jestli můžeme tenhle ashram použít. Něco, co začalo možná jako velice formální věc, tak opravdu je z toho teďka opravdu věc, záležitost srdce a opravdu se milujeme. Takže tento s vámi se stal velice blízkým přítelem a on také teď opravdu poslouchá invitation, dívá se na všechny možný, na všechny satsangy. On říká, já jsem studoval Vedantu po mnoho let, ale teď začínám prožívat, skrze tyto satsangy to začínám prožívat to, o čem jsem četl jako teorii. Nyní to zažívám jako svůj prožitek. Tohle je efekt satsangu. Není to něco jenom pro vaši hlavu, ale to, co
opravdu osvobozuje vaše srdce z tohoto stínu chybného chápání. Pokud ještě vydržíte, prosím, buďte prosím se mnou, jak budu mluvit dál. Nechci opravdu, nechtěl bych procházet. Rád bych zavolal Satori a Krishnu, kteří organizují všechny tyhle týmy. Oni jsou tamhle vzadu a mávají. Jsou to ti, kteří, když přijdeme do haly, on se mi zdá relativně čistá ta hala, tak oni prostě říkají, ne, je potřeba to ještě vyčistit, ještě lépe, takže neustále čistí proto, aby mohla sanga přijít. Jejich odhodlání je opravdu nesrovnatelné. Mám tu celý další, mám tu spoustu lidí, kterých můžeš vyvolat, ale prostě říkám všichni, jste jako Moojiho Sangha tým. Než abych prošel celý ten seznam, tak prosím, mohli byste prosím dát potlesk a poděkování všem, kteří sem prostě přišli, jako Moojiho Sangha tým, aby pomohli dát celé dochody. Can we call on to say give support also for the music of the Bhajan teams with Omkar and Bolanath? Omkara, Bolanath a celý Bhajan tým. And Satyadevi and Nirmal from International Nirmal z mezinárodní sangy. Sumantra from Communications. Mantra z komunikaci. Nirvana and Marina from translations. Again, they're up in the translation room. Překladu, ty jsou nahoře v překladatelské místnosti. Serena and Jan also for this hall, taking care of this hall. To jsou také ti, kteří se taky starají tady o mandír, o tu halu. Panjiji, Avidesh and all their staff also for ashram again, just taking all ti, kteří se zase starají o všechno v ashramu. Děkuji moc. I know that it can seem like, to může zdát jako, you know, why, ne, si můžete říkat jako proč tohle procházím, ale já tohle jsem chtěl sám udělat. Já mám tady celý seznam, ale samozřejmě nebudu vyvolávat každé jméno. Ale cítil jsem, že opravdu si zaslouží, opravdu si zaslouží, že oni o to neprosí, ale dali tomu tolik času a lásky a radosti být zde ve službě po celou sezónu. V podstatě mnoho z nich, je tady 8 týdnů, mnoho z nich přichází, aby to připravili během té sezóny. I would just like to share with you something. Some of the sanghas from around the world. I'm going to call them up. Rád bych teď zmínil některé mezinárodní sangy z celého světa, byli tady s námi celou tu dobu během celé sezóny. Stejně tak, jako teď mluvím tady s vámi. Máme tu sangy z Buenos Aires v Argentíně, z Byron Bay v Austrálii, z Bega Valley v Austrálii, z Melbourne, Bastogne in Belgium. Help me. Z Bastogne v Belgii. Meun in Belgium. Is right? Také další město v Belgii. Okay. Louvain in Belgium. Louvain v Belgii. Am I right? Brasilia in Brazil. Brazílii. San José do Rio. San José a Rio in Brazil. Také v Brazílii. Am I right in this one? Am I doing this thing in the right way? Dělám to správně, yes. to správně. Sofia, Bulgaria. Einfield in Canada. v Kanadě. Vancouver, Canada. Montreal, Canada. Toronto, Canada. Minton, Canada. v Kanadě. Copenhagen,
group. These are Sangha toto jsou groups. skupiny sangy. All that I've been reading. Copenhagen in Denmark, Kodaní v Dánsku, Alpes province in France, Alpens province Tarn ve Francii, in France. Why are these here? Thun ve Francii. Okay. And Bordeaux, Aquitaine in France, Paris, France, Paříž, Berlin, Germany, Berlín v Black Německu, Forest, Germany, Hamburg. Schwarzwald v Německu, Hamburg. Yeah, you can help. He's one little. Hamburg in Germany, Saarbrücken in Germany, Ostsee in Germany, Gießen in Germany, Stuttgart, Germany. Again, these are all Sangha groups. Crete in Greece, West Cork in Ireland, Elba in Italy, ostrov Elba, Verona, Verona v Itálii. Tohle všechno jsou Sangha skupiny. In Italy, Assisi, Florence, Rome in Italy, Řím, Lucembursko, Leiden in Netherlands. These are all the different people, groups of Sangha members watching, participating in všechno this skupiny sangy, kteří se dívají online. Time here. Netherlands, that's Utrecht. Wow, okay. Lunen, Netherlands, The Hague, Netherlands, Haarlem, Netherlands, I've been there. Amsterdam, Zuid in Netherlands, Winkel, Netherlands, Heemskerk, Netherlands, Auckland, New Zealand, Braga in Portugal, Funchal in Portugal, Almada, Portugal, Barcelona, Spain, Las Palmas, Spain, Valencia, Španělsku. This one's going to give me trouble. Stralsund, Sweden. Potom nějaké město ve Švédsku. Stockholm, Sweden. Sion, Switzerland. Sion ve Švýcarsku. Ženeva ve Švýcarsku. Trinidad in v Trinidadu. Different various cities in Turkey. Rozličné města v Turecku. Cornwall, Birmingham, ve Spojeném království, Northampton, United Kingdom, Suffolk, United Kingdom, Birmingham, United Kingdom, Manchester, United Kingdom, Exeter, United Kingdom, Julian, United States of America, Laguna Beach, United States, USA, Maui, United States, Santa Barbara, United States, Eugene, United States, San Diego, United States, Bozeman, United States, Ojai, United States, Seattle, United States, Sacramento, United States of America, New York, United States of America, and I think that is myslím, it. že to je všechno. Thank you. Moc děkuji. And Monte Sahaja in Monte Portugal. Sahaja v Portugalsku. All gratitude to Velká vděčnost Sri Ramana Maharishimu, and Sri Sri Nisargadatta Maharajovi and my own a mému vlastnímu otci Sri Punjaji Papajimu, Lord Christ, Pánu Ježíši, Lord Buddha, Budhovi, Lord Krishna, Krishnovi, Lord Ram, Rámovi, Shananda Mahima, Ananda Mahima, Sri Yogiram Surat Kumar, Sri Yogiram Surat Kumarovi, Shima Devaki. Devaki. Thank you, thank you, thank you. Děkuji, děkuji, děkuji. Your presence and Vaše grace přítomnost a milost have supported these podporovala tyto satsangy. Podporuje. Děkuji. We were asked for this final požádáni, just o toto nějaké poslední sdílení, to sing a song. aby jsme zaspívali písničku. And it's one Je to that taková, it's a little bit of our anthem, taková trošku naše jako hymna. and it goes a bit like Je this. to If I'm trošku, not such a good, je to asi takhle nějak. You are always in my heart, never shall we be apart.
I am always in your heart, never shall we be apart. Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. It is done. It is done. Hallelujah. It is done. It is done. It is done. Hallelujah. It is done. You are always in my heart, never shall we be apart. I am always in your heart, never shall we be apart. Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. It is done. It is done. Hallelujah. It is done. It is done. It is done. Hallelujah. It is done. You are always in my heart, never shall we be apart. I am always in your heart, never shall we be apart. Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. It is done. It is done. Hallelujah. It is done. It is done. It is done. Hallelujah. It is done. You are always in my heart, never shall we be apart. I am always in your heart, never shall we be apart. Om Namah Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Om Shri Sadguru Ramana Ki, Papa Ji Ki, Shri Buddha Ki, Shri Ram Ki, Shri Christ Ki, Shri Nanda Mahima Ki,
Shri Yogiram Surat Kumar ki, Shri Madevaki ki, Shri Ram ki, Shri Bankai ki, Shri Ganga ki, Sahaja ki, Sangha ki. Shri Moojibaba ki. Shri Moojibaba ki. Shri Moojibaba ki. Thank you. I would like to mention Já bych rád zmínil, že speciální bych zmínil Anantaji. Mohl bys prosím přijít? A také Ramdasji, který je překládá v překladatelské místnosti. Raji, který Nityaji, who is here, and Anujan Puja, where are you? Anujan Puja, kde je? Kde jste? Kde jsi? Nejsou tady? And also, I'd like to mention Jasmine. Bych také zmínil where are you? Jasmine, kde jsi? I don't know where they are right now. Nevím, kde teď jsou. Thank you, thank you, thank you. Okay. Good, good. Love you, love you, love you. Miluji vás, miluji. I don't know what more to say. Nevím, co dalšího bych měl říct, jenom to, že vás miluji. Bůh vám žehnej a moje srdce je s vámi, kamkoliv půjdete. Jakékoliv semínka byly ve vašem srdci hluboko zasazeny, ať nikdy nezemřou, ať se neustále rozvíjí, ať mysl a osobu vyvedou zpátky do svého vlastního zdroje. Neboť tenhle život je pro svobodu. Haleluja. Děkuji. Om Shivaya.
Thank you. Thank you, Father. You are my Father. Thank you for your grace, Guruji, always be with us, all of us. Thank you for giving us everything. Thank you. All of us. Thank you for everything. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much, Guruji. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Love you. Thank you. Love you. Put your hand here. Thank you. Welcome.
Thank you, Moji. Thank you, Moji. Thank you. Thank you. Love you, love you, love you, love you, love you, love you. That you know that wherever we are not separate. No. I see you coming. We don't leave. Thank you, Moji. Thank you, thank you. Much love. Thank you, Moji. Thank you, love you, Moji. Thank you, Moji. Message from the Prashad. The pastor is from my... Message from the Prashad. Oh, Prashad. Is it from him? All family. I know. You wanted to give them, you give some blessing to them. Please. Come over to me. He's here with me. Thank you, Moji. Love you, Moji. Thank you. Thank
Yes, yes. I don't forget what you shared. Next season come to Pune or Navi Mumbai. Я люблю себя мучить. Suresh Kumar. Thank you, Moojiho. Thank you, Arunachala Baba. Thank you. Thank you, Moojiho. Thank you. Love, love, love. Want to say goodbye to the broadcast? Thank you for all of you who have been joining us for broadcasting, and as you can see, it's been such a beautiful season, and thanks for your presence, whoever you are, God's love I send towards you, full grace, whatever lies in my heart to send towards you. If anyone is offended by words I speak, please forgive me. Bless you in all your way. God bless you. Thank you.